Na jaký nejhorší motorce si kdy v životě jel? Ta motorka byla tak dlouhá, že by se mezi přední kolo a chladič vyšla ještě jedna motorka. Byl začátky, když jsem nastoupil do motorhuzu, tak to byla ne jedna z první motorek, ale začátek, začátek mý éry tam. Kdybychom no. Kdyby jsme tam napsali cokoliv, co pošpíní tu značku, ale my se opravdu za tím stojíme, vydáte to nebo to nevydáte? Tak další vedení Yamaha vlastně jako mi volalo, prostě jsem se úplně zbláznil. oni jako, to vůbec nepochopili, tenkrát se jako nasrali. <laughs> Oh mm -hmm. Přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu, podcastu o srdcových a srdečních lidech, kteří se motají okolo motorek. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dalším hostem, byli váženým je Karel Karlos Táborský, šéf redaktor mo časopisu Motohaus a zároveň instruktor Motoškol. Ahoj, Carlos. Ahoj, Eliško. No, moc tě zdravím, děkuji, že jsi přijal pozvání do podcastu. Já jsem rád přišel. A první otázka, možná je trošku záludná, a na jaký nejhorší motorce si kdy v životě jel? Byla to Yuki V3, <laughs> takový poločopr naháč. a ta motorka byla tak dlouhá, že by se mezi přední kolo a chladič vešla ještě jedna motorka. To bylo úplně jak by rozlomený, ale jednu věc to měla úplně skvělou a to mělo kazeťák. To byla motorka s kazeťákem. S kazeťákem, mohl se přehrávat prostě Normálně hudbu. magič. Hustě. Ale nešlo na tom jet, protože to nefungovalo prostě jako motorka. To bylo... V jakém roce jste to, prosím, tě sedlal? Ale tisíc 2005, pět se myslím. Jo, takhle až. Byl začátky, když jsem nastoupil do motorhousu, tak to byla ne jedna z prvních motorek, ale... Ale začátek, začátek mý éry tam. No. A bylo to tak, že ti kolegové v Motohausu, když říká, že to byly začátky, tak ti dávali ty špeky, které se opravdu nedali jezdit, aby si měl ten intenzivní zážitek a emoce, aby jsi to měl s čím srovnávat? To úplně nemůžu říct, ale v tu dobu no, to byl zrovna nějaký takový slabší rok, kde těch testovaček nebylo hodně. A Yukina v tu dobu jakoby to za, začínal do toho šlapat na tom trhu. Takže měli hodně testovacích motorek a jedna z nich byla tato V3, mělo takovou vínovou barvu a, a, a úplně vidím, jak to vypadalo. To mělo přední světlo ze 120. -ky. Prostě obdelníkový, zase prostě nedesign. Jako to, to museli navrhnout prostě někdy jako v obědové pauze. A nechápu prostě ty designéři nebo ty konstrukteři, že si jako řekli, tohle jsme chtěli udělat, tohle se nám jako povedlo. To je dobrá motorka. Viděl jsi tuhle motorku ještě někdy na silnici? Jednou jsem ji viděl v Praze jet normálně. Někdo si to moje koupil. Za své peníze a dal to za to. Investoval. Tak. Dámy a pánové, jestli máte něco takového podobného, jako takovouhle motorku, napište nám tady pod to video, jestli opravdu jí vlastníte. My bychom to byli velice rozvojde. rádi, že taková rozvojde. kuriozita ještě existuje. Jo, určitě, jo. Já myslím, že někdo napíše, protože se nám často stává, že, že lidi chtějí obecně jako by slyšet to dobré o těch motorkách, když si kopíš něco, tak se mm -hmm. o tom ráda přečteš v tom časopisu, že to je fajn, nebo jsi udělal dobrou věc. Ale když jako něco pomluvíme, tak ty majitelé se vozou jako stokrát víc. No, protože nechtějí mít toho svého miláčka, že jo, úplně za to nejhorší. Přesně tak. Akorát, že my máme jakoby tu výhodu, nebo vlastně pro ně nevýhodu je to, že my máme s čím porovnávat. Protože jezdíš mm. na těch motorkách, na to, tolika motorkách, že to může dobře srovnat, ale. Ty, a neinvestuješ lidi... do toho ty peníze? Tak. <laughs> Takže Přesně nejsi tak. zaujatý. Ano, nejsi zaujatý. A ty lidi prostě, když to jako vysně a kupí si to, tak nechtějí jako o tom slyšet, že to je úplná. Úplně krám. Uh -huh. a dostáváme se k tomu, že jsi říkal, že máte testovačky v motohausu a celkově jako, um, jako novinář. Uh -huh. Máš testovačky. V té plonkovější době, aby jsme si dokázali představit, kolik to bylo testovaček za rok. Máš to v hlavě? Kolem 50-60 každý rok určitě. A teď Je posunula se ta doba nějakým způsobem, nebo se to drží okolo toho čísla? Myslím si, že to je takový číslo. Kolem těch 60 testovacích motorek. Možná před krizí. V roce 2008, teď mohlo být třeba 80, pak třeba 50, ale řekněme průměru 60 motorek za rok určitě, určitě. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Říká se, že v dnešní době, že už vlastně neexistují špatné motorky. Já jsem měla tu čest na jedné motorce sedět a říkala jsem si, že tohle pravidlo rozhodně neplatí a mm -hmm. že vlastně zažívám něco, co jsem si už dávno myslela, že v téhle branži neexistuje. Co to bylo? Uh, McBor, Montana. Teď si neoznačení, ale u nás je to RVM by Java. Jo. Okay. <laughs> Pardon, jsem jako samozřejmě byla jsem propíraná za tady tenhle mm -hmm. názor, protože ta motorka za mě úplně tak dobře nefungovala. Uh, je možný servisem, je možný, že jsem tím, že jsem to měla na Gran Canary, ale nebyla by to motorka, kterou bych si pořídila. Okay, chápu. A co za tebe byla motorka, kterou by jsi nikdy nepořídil? Uh, Zanechala v tobě takovou ty, ty emoce, že jsi řekl, tak tohle v žádném případě. Paradoxně to byla motorka docela od jako hlasného výrobce a byla to Suzuki V-Strom pade, která byla... Já nevím, to říct jako slušně. <laughs> Můžu neslušně? Ne, jasně, že můžeš. No, na hovno. Úplně. <laughs> no byla hrozná, protože motor možná jako dobrý, ale ta motorka byla blbě postavená a hlavně měla špatný řidítka. Takže ty řidítka byly jak na koloběžce, takhle úzký. Mm -hmm. Na tom se nedalo vůbec jet a to si říkám, jak to mohli udělat Suzuki, jak můžou udělat kouhle, jako blbost. A podle mě to bylo ve výrobě třeba rok nebo dva a pak jako si to někdo uvědomil mm -hmm. asi, že prostě tohle to prodávat nemůžou a opět to stáhli. A my jsme tenkrát, to bylo tak špatný, že jsme řekli, že pak ani ten test nebudeme vydávat. A co vám na to řekl výrobce? Souhlasil s tím? Neřekl nic, no. <laughs> Radši. Jakože u... mlčení jsou souhlas? No jo, jo, jo. Vůbec, vůbec jsme to jako přešli, jakože se to se nestalo. Máte to tak, že um, pak, když chceš v motohouzu něco vydat, ať je to, ať si to ty, nebo je to Karas, nebo je to Somik, nebo i my vlastně s Lenkou, mm -hmm. uh, je to tak, že kdyby jsme tam napsali cokoliv, co pošpiní tu značku, ale my si opravdu za tím stojíme. Vydáte to nebo to nevydáte? Vydáme to úplně bez problémů. To je na, na, na té naší naštěstí je jako ta dobrá věc, že za tu dobu nevím, 16 let možná, od roku 25, to víc ještě, tak se mi stalo jednou, že by se nějaké jako výrobce ozval, že jsme tohle jako mm. s tím nesouhlasí, co jsme napsali a že bych chtěl jako to opravit, což jsme samozřejmě neudělali, ale nikdy se mi nestalo, že prostě kluci musí to napsat takhle, takhle nebo takhle, nebo že bychom dostali prostě jako za něco za vyučenou. Vždycky to byl třeba nějaký jakoby průšvih, že jsme už s tomu něco provedli, mm -hmm. nebo jsme udělali fotky, které se nekorespondovaly s tím. Jako po popředním s něčím, co se nedá. Třeba, nebo jsme skočili prostě s čoprem <laughs> Yamaha přes přejezd, v, Liberci, nebo u Liberce, tam je takový skákací převěst, mm -hmm. takový Minkovice, nebo... Minkovice. Tak něco, takový jo, prostě jo. klasická, klasický místo. A aby ten článek byl prostě o něčem, tak jsme s ním jako skočili a jak to spadlo na zem, tak šlo jako do dorazu a opřel se motor o, o silnici. Takže byl ten sporek motor prostě podrápaný od silnice mm. a, a, potom tenkrát to tehdejší vedení Yamahy vlastně jako mi volalo prostě, jestli jsme se úplně nezbláznili. Jako že tohle to úplně nebylo dobrý a jsem tenkrát, tenkrát řekl, že, že ty zákazníci prostě mají jako přidanou hodnotu to, že prostě já XV 17 Warrior, jako, dobře lítá, že to je prostě mm -hmm. dobrá informace. A oni to vůbec nepochopili, tenkrát se jako nasrali. <laughs> Ale jinak, jako bych o ty otázky, tak Nikdo nikdy nám jako neřekl, že tohle to prostě nesmíme napsat, nebo aby jsme napsali něco jakoby na zadání vůbec. – Trošku mi nahráváš právě i na základě tady ty odpovědi a mé otázky. Existuje spousta polopravd a mýtů, mm -hmm. který jsou obestřený právě novinářskou motobranží nebo branží jako takovou. Napadá tě zrovna něco takového, co bychom mohli třeba zmínit a vyvrátit? – Mýty, nevím... Jakože uh, budeme všechno chválit? Tak to vůbec není. Ne, vůbec to tak není a naštěstí my máme prostě jako motoru jsme si za tu dobu vybudovali docela jako dobrý jméno, si myslím v té branži, že nás lidi jako vyberou a jsou schopni od nás přijmout i tu kritiku, protože je vždycky založená prostě na nějakých jakoby objektivních věcech, mm -hmm. co o té motorky zjistíme. Takže. Určitě to není tak, že možná, možná si někdo třeba myslí z těch lidí, že píšem prostě na zadání a že, a že nám prostě lidi posílají peníze z těch importů a tady má 10 se napiš prostě o tom, že to je dobrý. <laughs> Malá domů bokem. Vůbec nic takovýho, Bylo by to jako fajn, asi bychom se měli dobře, <laughs> ale naštěstí v těch motorkách uh, si myslím, že pracují asi trochu jiní lidi třeba než v jiných odvětvích, třeba v autech, kde ten trh je prostě násobně větší, jsou tam násobně větší peníze. Tím pádem to asi to nemůžou mít lidi takovou volnost, jako máme my a říkám v těch motorkách té branži, i, i z hlediska jako z té druhé stránky z těch importů a z těch lidí, s kterými jako jednáme, tak jsou to povětšinou prostě fajn lidi, kteří mají ty motorky rádi a díky tomu jako takhle tomu přistupují. Já dostávám na svých sociálních sítích, Instagram, Facebook spoustu zpráv. A jedna z těch zpráv se docela často opakuje, a je to. Prosím tě, jak můžu se taky dostat do motohouzu, nebo jakým způsobem můžu dělat novinařinu, jakým způsobem můžu dělat testovacího jistce a jakým způsobem můžu dělat instruktora. Máš nějaký takovýhle typ, jakým způsobem ten náš divák se k tomhle tomu může dostat? Já bych chtěl být jako vošklivý, tak řeknu jako se fronty. <laughs> Ale nebudu z těch dotazům mám taky jako nespočet, hmm. prostě chodí, chodí pořád. A je to i milý, prostě, že lidi o tom mají jako zájem, o tu, o tu branži a o, tu, tu práci. A, asi bych jim řekl, že, že musíš mít štěstí na lidi. Mm -hmm. Každopádně, jako to je prostě základ všeho. Musí tam být nějaká píle, jako chuť do té práce. A občas se mi stane, že třeba někdo pošle už rovnou nějaký článek, prostě nebo pár fotek, ale tohle jsem sepsal. Buď to jako vymažte mi, nebo si to přečtí a kdyby se ti to líbilo, tak, tak třeba. Taková ta iniciativa tak, vlastní, Tak, přesně a... tak. A mám prostě, řekněme, třeba tři, čtyři lidi v šuplíku, Mm -hmm. že se mi od nich ta práce líbila, že kdyby do budoucna přišla nějaká možnost nějakého přivídělku nebo nějaké práce, tak mám kam šáhnout. Víš, že jsi teďka zavařil na to, aby ti každý teďka posílal e-maily a zprávy. Klidně, ať to udělají, že to bude dobrý, Já se to jako rád přečtu. Jak ty se dostal vlastně do Motahouzu, Protože vím, že ta spleť těch cest byla zajímavá. Ne, a, a bylo to právě to natrefení na ty správný lidi v ten správný okamžik, o kterých ano. vlastně teďka mluvíme. I, I moje cesta vlastně k vám byla taková uh, spleť různých okamžiků. Jak ty ses tam dostal? Úplně totální náhodou, kde vlastně v, já jsem se poznal s Petrem Drnovským, Drnem, to mm -hmm. je taky známá postava v té naší branži. Uh, to mě bylo nějakých 18 let. A on byl vlastně u nás na vesnici tenkrát s nějakým tanečním táborem. A já jsem jezdil na motorce a… Já musí, že řekneš nějaký hudební tábor nebo něco podobného. –Ne, nějaký, <laughs> nějaký taneční tábor. Prostě mm -hmm. byl, nějak, myslím, nějaký instruktor a tam byly nějaký desetiletý holčičky tenkrát. Prostě, jako, prostě pro děti, fakt tábor jo. pro děti. A on tam, myslím, buď tam pomáhal jako instruktor dělat, nebo nějak tam přetančil. Já nevím přesně už, jak to konečně bylo. Jako. Ale v tu dobu jsem měl motorku a nějak jsme se jenom potkali prostě jako před hospodou tenkrát, kde oni měli ty tréninky. A dali jsme se jako do řeči. Tábor prostě po týdnu skončil. A já tenkrát jako 18 let jsem otevřel tenkrát motocykl. Časák, mm. že, který tady byl vlastně jediný v tu dobu na tom trhu. A otevřu prostě a vidím ten úvodník tam a vidím tam prostě toho Petra. říkám, ty, to není možný, to je on prostě ten borec, který tady byl jako s náma. Tak jsem řekl, tenkrát jsem napsal jako dopis, moje Dopis, psaný, dopis. Nové dopis na poště, jako zhozený do schránky. Já bych ho tak? hrozně chtěl vidět, jak vypadal ten dopis. Dneska se to přečíst, by asi byla jako sranda. Mm -hmm. Nevím, jestli ho třeba by ho někdy našel, nevím. A že si se na mě pamatuje, prostě takový ty keci, jako prostě vykulený tenkrát 18 letý kluk a najednou má před sebou jako toho redaktora, že? z toho, toho Jasně. časopisu, prostě to bylo něco. Vůbec nevím, co jsem mu tam psal a on mi čas za půl roku jako zavolal, Kdybychom jsme se mohli někde potkat, tak mě měl prostě někde kolem, kolem Boleslavy, tak jsme se jako potkali, dali jsme kus řeči a pak jsme se začali jako nějak výdat, občas šel kolem, včas jsme se svezli spolu mm -hmm. a on byl furt dělal v tom motocyklu tenkrát. Pak s tím nějak jakoby seknul, ještě tenkrát s Petrem Cejnárem, Kevinem, taky z, Liberec, z Liberce, Borec, který tam dělali spolu a vozval se mi, až když rozjížděl tenkrát motoráj, mm -hmm. byl, kde byl tak jakoby na chvíli a tenkrát už mě jako zavolal, že by potřeboval někoho na aktuality psát. Tak já jsem s to byl samozřejmě vykulený, říkám, hele. Šťastný no, za jakoukoliv ano, šanci, ano, maličkost. A... Protože jsem měl tenkrát, že to bylo, jakoby, se koupíš ten časák. Ještě předtím vlastně někdy v 16-17 jsem se začal zajímat a teď jsem viděl ty kluky, jak jezdí na těch testovacích motorkách a prostě městný, vidíš ten život. ten, tam je úplně, život, job, ten, živocen, no, úplně všechno. Říkám, tě, jednou třeba tohle bych jako chtěl dělat. A najednou jsem poznal toho kluka, který v té branži byl. Mm -hmm. A tenkrát říkal, hele, občas napiš mi prostě nějaké aktuality. Tak jsem to jako zkusil. A on říkal, jo, ok, dobrý, dobrý. A tenkrát vlastně jsem měl ZXR, ZX6R, Ninju jsem měl. A on, že potřeboval o napsat, mm -hmm. tak jsem mě stavil, že udělali jsme nějaké fotky. Já jsem tak napsal svůj první článek. To bylo právě do toho motora je tenkrát, o té Ojetině. A pak se za mnou stavil prostě na jednu ty motorce a vyfotili jsme se na tom navzájem, nebo on mě vyfotil a takhle to jako by vzniklo. Byl v tom motoru jako chvíli, já říkám, ale to je fakt dobrý mm -hmm. a tenkrát se rozděl internet, ještě nebyly motorkáři, vlastně, nebo to byla doba vlastně, kdy začínali rok 2001-2. Byl pravotní, bylo vlastně časopis jako takový čtený a, a to byla ta meka, že to, to vonělo jo, a teď... To je dotečka. No tak to je pravda, je že prostě... koupíš si to v kdekoliv v trafice a teď mm -hmm. první, co otevřeš, tak že ho čuchneš. Jo, děláš to? Dělám to, to, to dělá je Ještě když to máš v tom iglitu, tak to jo, úplně otevřeš jo, a... jo, jo. No, to jako smrdí Tých... trochu, ale, ale je to takové. Ale prostě... je to ta tiskárská. Samozřejmě se to asi vyvíjí v těch letech, co, jak kdo používá ty barvy, jaký pap, papír se používá Přesně. a tak dále, ale je super, že to děláš taky. Jo, to dělá spoustu lidí. Mm -hmm. Ten papír je nejvíc. No, takže začal teda webový rozhraní a začal být internet tak. a ty se dostal vlastně skrz to i mezi. No, já jsem tenkrát s mým kamarádem Tomášem Němcem, my jsme si udělali web. Superbike Online, se to jmenovalo? Existuje to ještě, máte doménu. Doménu máme, ale už je neplatíme, asi už to je. <laughs> Nevím. Už, už to nefunguje, samozřejmě. A protože jsme tenkrát říkali, Ježíš, Maria, prostě, pro, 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 proč to neskusit, že jo, uděláme si web. Jsme se dělali tenkrát jenom takový pětistovku, aby nám postavil malý web. Prostě dneska z našeho pohledu úplně archaická věc, a hrozný to bylo. Ale v tu dobu nás to hrozně bavilo a říkáme, prostě, chci si půjčovat testovací motorky. Chci to jako začít dělat. <laughs> No tak jsme tenkrát na výstavě ve roce 2001 obcházeli ty importéry, že jo, tenkrát. Přes 90 lidí se nám, procent se nám vysmálo, že jo, jste prostě blázní. Tady je jeden časopis a, co a nějaké internet, co, co to bude, že jo, nic. Nazdar, prostě vyfakovali nás totálně. No, ale jsme se jako nevzdávali a už jsme tam dávali prostě nějaké aktuality ze sportu a jsem psal prostě po závodech, po MotoGP výsledky a takový jako mm -hmm. prostě rozbory toho na v roce 2002, myslím, že to bylo, my tenkrát na výstavě ukecali Kentoju. A naše první testovací motorka byl žlutý skútr Kentoja. 50. A než jsem to dovez domů, tak z toho upadlo sedlo, blinker a zrcátko leví. To zrcátko mám do teďka doma, ještě v garáži. to artefakt. Normální artefakt. A pušili prostě na odpoledne, tam z černého mostu jsem vezl prostě ten skútr na vozejku domů, vyfotilo se to a pak jsem to vezl hnedka zpátky. Mm -hmm. Říkám, ty, teďka mám tu velkou věc. Prostě měli jsme půjčenou testovací motorku, když děsivou, jako hrozný. Takže jsme o tom napsali a. Dali to na ten web? Dali to na ten web. A tenkrát nám, myslím, zavolal Petr Marian z tehdejšího Marimota, což je teďka Vrbovka, Yamaha, mm -hmm. co je na Vrbovce, že má nějaké jako testovací motorky a že, že by nám někam přivez, dělal se s náma svíst, aby viděl prostě, jestli, jestli jsme nejste plný... Tak, A že by nám tak třeba jako to půjčil. Tak tenkrát přijel do Michova hradiště do Hoškovic na letišti. S Fazerem a R6 tenkrát, ještě s nějakým kamošem. Jsme tam vyfotili, svezli jsme se, říkala, Jsem jo, se slintat kolom, a říkal, že jsme se kolem, byste to viděli popr poprvé v životě. Že? Fazer litrový tenkrát, no. ne, to bylo prostě něco. R6 -ka. taky. Tak jakákoliv v té době kapota byla na nanuk, prostě to byla jo, všeho. Teď já jsem to užila. Plně kor, že prostě najednou jsi úplně v jiném světě, tenkrát vlastně to bylo. No a zase vyfotili jsme to, dali jsme to na ten web, ale najednou protože jsme už mohli do Hondy a si do těch velkých. To bylo takový po otevření těch vrátek, bylo vlastně skrz. Web, prostě úplně jako doma, který jsem prostě tam pitlikoval jako s kamarádem. No. Tak to je Úplně boží tenkrát ta tohle to někdy někde? Málo takhle kdo, že? takhle asi. úplně jako ne. <laughs> Začátky toho motohousu asi jo, ale takovýhle úplně začátek, myslím si, že ne. No a tím pádem ty jsi zmínil, že jsi s Drnovským spsal do toho motosvětu. Motoráje. motoráje. Motoráje, No a on se dostal tím pádem, nebo vznikl motohous na základě motohouse, toho? Ne, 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 vznikl v roce 2001, které vyvinul se to jakoby, tenkrát si dělal katalog, nebo tenkrát byl penthouse vlastně, mm -hmm. měl licenci na penthouse českej z toho vznikl katalog a z toho penthouse tenkrát, protože majitel měl rád vlastně motorky, tak říkal, OK, budeme vydávat časák, z toho vznikl Motohouse mm -hmm. v roce 2001. A po nějakých dvou letech se rozpadla ta původní redakce a právě znovu Petr Denovský tam byl pozvaný, že dáváme dohromady novou redakci a pojď to dělat. Protože měl nějaké zkušenosti s toho motoráje, že tenkrát motocykl ještě dělal. Takže ono to tenkrát kývnul, že bude dělat ten Motohouse, ale říkal prostě jenom začátek, nějaký tři, čtyři čísla, Mm -hmm. A pak, pak to dáme jakoby pryč. A scháněl jakoby nástup nebo kdo to pro ně jako převezme. No a to právě je ta totální halus. Strum ke mě jednou přijel odpoledne, jel na motorce. Tak jak to klasicky standardně no, děláš, že To ano, se nezměnilo ani ne, teď. To, teďka, teďka jezdí ale o dva dny později, než řekne. Pravda. Ale jinak to bylo takhle. No a prostě se jako bylo, loučí, prostě se dělal u nás kafe a jako jel. A prostě se na tu motorku a říká, hele já teď mám prostě nějaký nějaký projekt, ale ale už to jako by nechci dělat, nešli bys to vzít po mně? By the way, mezi řečí. Úplně, totálně, já jsem to jako vykulil oči já říkám, to je pro mě jako nepředstavitelná věc, že? Jo? a navíc já k tomu jako nemám žádný prostě formální vzdělání, já nejsem žádný novinář, jako vyštudoval nic takového. ne, to vůbec není potřeba, prostě pojď to jako zkusit. Říkám, okay, no tak třetí den jsem byl prostě v Záhřebský jako v redakci, mě tam jako přišel jsem tam na redakční radu, tam prostě vydavatel, že jo? a ty lidi z toho vydavatelství, to je prostě mm -hmm. velká věc, jako tam přišel a říkal, že to je Karel a on tady bude dělat šéf-redaktora Motohausu. Říkám, tyvole, to co tady dělám, že jo, tady prostě nemám být. No já jsem tam 16. rokem, no. Tak jsi tam i v rentě měl být. A si jo, ale když si na to <laughs> Jaký tenkrát. jsi měl hnedka na začátku, jak jsi tam ocitla, vlastně byl před tebe představený takový velký krok, protože ty jako mladý se asi s tím nesetkal zároveň tady na té české platformě. To nebylo nikdy, nikde, bylo to vlastně průkopnický. A samozřejmě se mohl inspirovat v motocyklu, ale to bylo vlastně jediný, co jsme tady na českém trhu měli. Jaký jsi měl pocit v tom, že najednou ty auto, wow, tohle je velká věc, co já budu dělat? Jsem strach strašné mm -hmm. jako zodpovědnost, taková, prostě jsem, říkám, jsem předtím dělal jakoby podnikal jsem chvíli, nebo jsem dělal v různých firmách, mm -hmm. tohle jsem do toho jako byl hozený a říkám, jako, co budu teďka dělat, že jo? na šestý ten Petr tam byl, říkám, nějaký tři měsíce se mnou, takže mu nějaký základní věci jakoby ukázal, Uh, jak se staví ten časopis, ta skladba, co to jako obnáší? Měli jste polepený takhle ty zdi, všim možným před tím vydáním toho časáku, tak polepený je. Tak já ty že jo, motorky. <laughs> Starý superbajku. byl časák z Anglie, že jo, a to tam chodilo a v tom byli prostě vždycky plakát s tou holkou. Tak, tak, tak to jste to... si vždycky vylepili? Ne, plně, to jsme měli prostě. A měl bylo. jsi nějakou svoji favoritku? Měl takovou blondýnku na Superduku a tenkrát mi to někdo strhnul nebo někdo ukrát. No, my jsme si vyhlašovali pátrání prostě v redakci, že se hledá ten plakát normálně, protože... <laughs> nešli jste, nenašli, než nešli, já si myslím, myslím, že to bude někde v kůlně ještě... Ně někdo něko, mu dělá radost. Krčmě nebo Přesně něco podobného. Um, ty jsi zmiňoval, že nemáš vlastně vzdělání na to, nebo neměl jsi, teď už samozřejmě za ty roky, který jsi v nebo jsi jako v novinařině, tak už na to vzdělání máš, ale co ty máš vystudováno? To si myslím, že málo kdo jako ví. mám průmyslovku, mám střední školu, Potom jsem si udělal státnici z angličtiny, mm. ale jinak žádnou jako vejšku nemám nic takového vůbec. Tak v té době to asi nebyla ani potřeba, ale byla ta chuť vlastně něco dělat, tak to bylo víc a zkušenost. Určitě, akorát fakt jsem se toho prostě hrozně bál, protože říkám, v první chvíli tady prostě nemám jakoby, co dělat, že tohle to je velký svět a já jsem prostě kluk z vesnice a co tady v tý, teďka v té velké Praze jako budu dělat? A říkají si to i teď. Jsem za to jako vděčný. Fakt, fakt, protože jako, byla to totální náhoda. A proto říkám, jako, že musíš prostě natrefit na ty jako, dobrý lidi a mít to štěstí. No. Dostáváme se k tomu, že ty se vlastně do, uh, ocitáš na i zahraničních testech ty zahraniční testy, to je možná taky další fam a polopravda, že si každý řekne, no tak on se zbalil, tady je na letišti a najednou nasedá do letadla a všechno má hrazený, nic nemusí dělat, jenom si válí šunky, pak se sveze na motorce, řekne, že je tam motorka naprosto libová, nasedne zase zpátky jako do letadla, dá si pár drinků a odlítá zpátky do Čech. Mm -hmm. uh, jak to je? Skoro takhle to je. <laughs> Skoro takhle to je. Uh... Ale mezi tím samozřejmě se spousta dalších mm. jiných věcí, který se říká práce. <laughs> ano, přesně tak. No. Není, není to tak jednoduchý, ale ty zahraniční testy ty na ty naší práci, takový ten bonus, mm -hmm. to je hezký, že se někam podíváš, prostě tam, kam by se třeba sám nepodíval. Takže já jsem prostě slítal téměř úplně celý svět, akorát jsem byl všude ty tři, čtyři dny, no. Mm -hmm. Je pravda, já jsem byla teďka díky vám ve Skotsku na uh -huh. testovačce Hondy na pětistovkách, na CBčkách a byla jsem tam všeho všude pět dnů, tuším. Teď čtyři nebo pět dnů. – To je ještě dlouhý, to je ještě dobrý. A to jsem si říkala, jo? že to je jako wow. A předtím jsem byla na XSR 125 a to bylo přes noc. mi Přišlo, že se jenom vyspím, ráno, jako ráno jsem jezdila dopoledne a najednou jsem se dělala v letadle a už jsem letěla zpátky. Většinou to tak je, to funguje to tak, že vlastně jeden někam letíš. Uh -huh. Přiletíš na to, na, to, na to místo, kde ta prezentace se koná večer nějaká prezentace, pneumatik, motorky nebo čokoliv jiného. Večeře, druhý den se jezdí a třetí den se letí domů. Teď a mezi tím ještě píšeš článek, protože tě čekají pak povinnosti tady v Čechách, že jo? Přesně tak. a to dělám tak, že většinou to čekání na těch letištích, kde se teďka čeká jako strašně, ty spoje jsou teďka příšerný. Nebo v, když se letí se tři hodiny, tak notebook mm a -hmm. notebooka prostě naťukám to hnedka, protože to mám v hlavě, a píš, se to funguje takhle nejlíp, než jako na něčím přemýšlet, se před měsícem vlastně na něčem je, ale je obtížný, i když samozřejmě děláme si poznámky nebo si nakecávám do diktafonu, do telefonu, prostě nějaké věci, co mě v tu chvíli napadnou, ale když to je jako za čerstva, tak je to vždycky nejlepší. Ty si vlastně díky své práci dokážeš potkat i se spoustu zajímavých lidí. Vypíchl bys někoho, třeba i závodníka, s kým se spotkal a nechal, zanechal v tobě nějaký takový ten vryb, že si říkáš, tak tohle byl fakt zážitek i pro mě asi třeba Troy Bayliss, několik mm -hmm. mistr světa superbajků, kterého jsem potkal na prezentaci Ducati v Portimau. Byla tenkrát 10.98. asi první Ducati s kontrolou trakce, myslím. Mm -hmm. A tam jsme právě s Trojem jezdili a mám s ním nějak pár fotek, kdy jedeme jako vedle sebe a jsme v z autě a koukáme na sebe prostě takhle. Jako to byla jako fajn vzpomínka a hlavně to je možná docela jako ta polopravda, nebo ten mýtus, že když potkáš závodníky v tom pedoku na závodech při velké ceně, v pátek prostě mezi tréninkama, tak je na nich vidět, jakým se nervu, že jo, soustředí se prostě na ten výkon a, a ten svět se jakoby... Centralizuje jenom na, tak, ten, na, ten, jedno. Na to jedno. Takže prostě, když jako někdo za ním přijde a se chci podepsat od někoho mm -hmm. a on ti prostě pošle prý, že nemá čas, nebo prostě přijde ti protivnej, tak se to dá trochu pochopit, ale když pak ty kluky poznáš na takových akcích a poznáš se jich mraky, to jsou všechno jako fine borci, kteří jsou normální, normální milí, prostě mají rádi ty Skromný. motorky. Tak, tak. A většina z nich to je, jako nepotkal jsem snad nikoho, kdo by si řekl, ale to je prostě idiot. Ale Stalo se ti, že i za tebou přišel a chtěl ti poradit třeba jízdní stopu, nebo uh, jakým způsobem máš fungovat s tou motorkou, nebo jakým způsobem z toho máš ještě výmačka daleko víc, než vymačkáváš do teďka? Bobráce já jsem chodil za nima. Ty jsi chodil hmm, za nima? Většinou jsem chodil za nima, protože většina těch závodníků tam fungují třeba nějak, nějaký guide, mm -hmm. že nás vodí potom v okruhu a, a když přiletíš jako do kataru, kde jsi nikdy nebyl. Jestli. A je tam Johnny Rea, tenkrát na Lizal Fireblade. Tak jsem za ním prostě přišel ale pojď se mnou, prosím tě, pojď mi dát ty čtyři 5 ale abych se jako rozkoukal, abych samozřejmě tu si potom načteš, ale strávíš půl dne tím, že se budeš učit kurjet. Mm -hmm. Víš sama, jak to funguje, že jo? Prostě, no, proto, toho, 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 děláme tohle tu práci, abychom to ukázali těm lidem. A když máš takový který ti to ukáže, no, tak ta práce je snadnější a je za někým takovým lepším. Prostě, zážitek nevno, z toho, že oči. A pak dva... mu řekneš v, v polední pauze, hle, já dám onboard na, na kameru, na svou motorku, beru za tebou jeď prosím tě pomalu, abych ti stíhal, a prostě hoď tam pár smyků, abychom to měl natočený, jo jo jo, super, jdem do toho, tak to je jako fajn. Tam je krásně na tom vidět, že i oni se chtějí bavit a vlastně jo. na základě tady toho, těch testovacích jíst s váma nebo s náma, tak jsou šťastní, že vlastně můžou dělat tu práci, mm -hmm. a na, na kterou vlastně, jako kterou milujou. Že jo? Je to tak, no. A nejsou v tom stresu z těch závodů, takže jsou většinou prostě fajn a, a baví se tím stejně jako my. Mm -hmm. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu. Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Jakým největším stresu si byl ty? Když mi bouchnul motor na továrním BMW v Misánu. Oh. Oh. To je informace, která se neříkala, anebo. Um, ne, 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 jo. Se říkala se, říkala no, mohla se. Mohla se Jo, říkat. jo, určitě bez problémů jsme jezdili. Tenkrát v Misánu byl test superbajku BMW. Mhm. Mm kdy jsme měli vlastně sériový S1000RR, pak tam byl nějaký super štok z, jako ze světa, ale štok, a pak tovární motorka a tovární motorka ještě jakoby z jiného týmu. A vlastně třetí rozřížka. A jsem na té tovární motorce vlastně jel a v Mizánu jsou takový tři zadní zatáčky po takové zadní rovině, takový hrozně rychlý. A v té v té první vlastně my si bouchnul motor. A já jsem vlastně jakoby jel, naklání se ty zatáčky a tam, mm -hmm. ta je, tam prostě si pětku, jako pak roztočená pětka, 200 plus moc. Najednou no prostě slyším, jak to začalo bouchat a sila minula ze stupačky. Od vole, že Taková Prostě bych úplně totálně. Opět začalo pálit a říkám, ty to tě je prostě volej. Z motorka šla trochu do smyku, jak to začalo na zadní kolo. <laughs> jsem to jako srovnal a vyjel jsem mimo trať, Zázrak, že jsem to tam jako nerozpojilo, svodidla tenkrát. No a v tu chvíli prostě jsem zastavila a říkám si, ty vole. To je jako tovární motorka, jako to je prostě průser, protože mě tenkrát měla otočený řazení, jednička nahoru, jako mají závodní motorky. A v tu chvíli mě prostě napadlo, a jestli Děko jsem v série měla otočený ne ten, ne, ten závoděk. A v tu chvíli mě Když napadlo, reverzní. jo, reverzní. Mhm. A snídala na té motorce prostě v, v ruce v dlaních a říkám si, ty vole nedal jsem tam náhodou, prostě byl kval, že jsem tak jako přetočil v tu chvíli, co říkal, proč to co se jako stalo. Mm -hmm. Teď mě prostě vlastně vezli na té otahovce, že jo, a tenkrát tam byl... Jak bles... se tomu říká, Ne. Mm, uh, hamba hamba bus. Bus. Humbus. Humbus. A tenkrát tam byl s námi Petr Kény, který dělal u, BMW v tom, v tu dobu jako PR manažera. A on věděl, že jsem na té trati, že jo? a prostě najednou červený vlajky a zastavený, zastavená ta rozdížka a já jsem jedině nepřijel, že jo? Mm -hmm. Tak on v tu chvíli prostě totální smrt mrtvice, jako na prostě, jako. prostě to se jako nesmí stát. Ona teď jako viděli, že jak mě vezou na, na tom, autobuse a motorka celá. Nic z tomu nebylo, že na první pohled. A já mu jako říkám, co mám? Prostě motor. A teď jsem byl v tu chvíli, jsem byl jako hrozně prostě měl strach, že si napíchnu telemetrii, že ty data z toho a poznají, mm -hmm. co se jako odehrálo. Jestli, říkám, teď jsem tam, tam byla bez... nějaká tvoje chyba. Bez tak jsem tam dal prostě trojku místo pětky, že nebo něco a přetočil jsem to, a to bouchlo. A se nic takového nestalo. Napíchli zjistili. Nap, napíchli, zjistili, že prostě byl v převodovce nějaký vadný kolečko a, a rozhlátil to převodovku a vyvíjeli to prostě motorem ven. No. Ty to chceš? Ty to chceš. <laughs> Večer jsme jako pár drinků na to dali, no. mm -hmm. protože v tu chvíli, říkám, jako volej na zadním kole v nejrychlejší zatáčce v okruhu, zázrak, že jsem to tam nerozbil. Mm -hmm. To bylo nejhorší, to jsem kdy zažil asi. Jo, tak to se vůbec nedivím, mm -hmm. tohle jsou jako fakt stresové situace. Hrozná, a vlastně, když, I když jako na okruhu kdekoliv, kohokoliv vidím, že mu bouchne motor nebo vyletí o jednice písty, cokoliv prostě, tak člověk si říká, že to nechce ani zažít, nebo když začne hořet motorka, jo? tak to radši vidíš prostě, jak se říká, hořet cokoliv jiného, mm -hmm. než hořet motorku nebo jo. rozlitý pivo nebo něco podobného. <laughs> ty vlastně tím, že vlastně testuješ, lítáš po celém světě, potkáváš se se spousta závodníkama, lidma a tak se potkáváš i s novinářima. Máte mezi sebou spíš Konkurenci anebo podporu, a vždycky se dobře, jako, no, když se vidíte, tak jste jako, za to vděčný, pokecáte, popijete. Protože když jsem byla třeba na zahraničním testu, tak to spíš bylo kamarádské mm -hmm. velice příjemné mm -hmm. a podporující, i jako pro mě, jako pro babu, která se ocitla mezi takovouhle skupinou lidí. Jak to vnímáš ty? No naštěstí jsem rád, že můžu říct, že to je přesně, jak říkáš ty. Že s, s většinou lidí prostě jsme na nějaký kamarádský bázi, že s, samozřejmě se respektujeme jsme na jednom písečku, každý si dělá tu svoji práci a přirozená konkurence to je, samozřejmě že ano, ale jsme schopni spolu normálně jako fungovat, skoro bych řekl, že jsme jako spolu kamarádíme, mm -hmm. chodíme spolu na pivo, jezdíme spolu, blbneme spolu prostě a, a rádi se vidíme, myslím si, že jo. Samozřejmě je pár takových výjimek, ale to, to je prostě to vždycky, to je to vždycky. Je to vždycky práce s A teď ale... jaký to je v Čechách? Jako jak, co myslíš konkrétně? Jako píseček český, náš uh, motocyklový a, a žurnalistický a jak ho vnímáš? Je malý, mm -hmm. a na druhou stranu i jakoby hodně obsazený, si myslím. Na to, mm -hmm. jak jsme malý trh, tak uh, tři velký časopisy, řekněme. Nebo dva velký a jeden menší, byl korektní. <laughs> Samozřejmě. Tak uh, k tomu velký web. Mm -hmm. Tak je to jako, jakoby dost na takový malý trh. A když se s někým bavím takhle venku, třeba s lidmi prostě z jiných trhů, tak říkají, To vás tam je jako docela hodně, jako takhle relativně málo malý lidí. – píseček. Uh -huh. Uh -huh. Spousta lidí na malý píseček. Tak. A ono to je možná i docela fajn pro ty výrobce, protože tady je zase hodně značek na taky malý píseček, takže ty motocykly se poměrně dostočí. – Určitě. – A je tam spousta názorů na jednotlivou motorku, která vychází. Jo? A dostáváme se ale k tomu, jakým způsobem. Protože člověk si říká, jo, tak zvenčí, tak vyzvedl si motorku a teď se s ní užije prostě týden, 14 dní, měsíc a jezdí a testuje a investuje do toho ten čas, peníze a pohoný hmoty a tak dále. Jak to je v realitě, kdy vím, že máme natřískaný prostě ten kalendář a střídají se jednotliví lidi, překrývají se, aby si mohli otestovat tu motorku. A jak to vypadá s předávačkama, jak to vypadá vlastně na těch showroomech, když si bereš motorku. Aby to viděl i ten, mm -hmm. ten, ten, ten člověk, který je uh, za tady těma obrazovkama a může. Že nás poslouchat taky. No, tak funguje to tak, že vlastně na začátku roku, když um, začneme dobrý počasí a ty jednotliví importéři mají ty svoje testovací motorky zajetý, uh -huh. tak rozešlou do redakcí prostě kalendáře uh, s nabídkou těch motorek, který mají na ten, na ten rok jako vyčleněný. A my si každá redakce řekneme, že prostě chcem tu a tu motorku v tele a tele ten termín. Většinou to funguje tak, že ty testovací motorky jsou od středy do pondělka nebo od pondělí do pátku, ale řekněme necelý týden, jak, jak u koho, jak kde. A funguje to tak, že přejedeme prostě ve středu si protestovací motorku, tam nám ji předaj, my ji buď hodíme do dodávky na vozek, nebo na ní odjedeme prostě domů a domluvíme se s klukama, s fotografem, že se potkáme na smluveném místě, v smluvenou dobu, kde musíme udělat ty fotky, což mm -hmm. je ten úplný základ všeho, protože potřebujeme ty fotky udělat. A když prostě týden prší, no tak máme prostě fotky, když prší, nedá se nic dělat, nejde to udělat jindy. A když máme hotové fotky, no tak máme... Tak přichází ta sranda. Tak, přichází ta sranda, když se jako na ty motorce pojezdíme a, a další pondělí prostě vrátíš, no. no. ale je to tak, že vlastně jako nemáš jenom jednu motorku. Já jsem se setkala s tím, že že jsme se vzájemně i vezvedávali mm -hmm. na těch showroomech nebo u přímo výhradních dovozců nebo u kohokoliv jiného, tak jsme se potkávali a střetávali a nemáš tu motorku jenom jednu, ale musíš protočit třeba v té redakci v ten daný termín tři. Je to tak, no právě většinou každý týden teďka od řekněme půlky dubna třeba, máme tři, čtyři motorky za týden. Jsme tři jakoby stáli redaktoři plus řekněme pět, šest externistů, kteří si ty motorky taky můžou, můžou vzít na nás. Takže je to prostě velká logistika. No. Když máme tři, čtyři motorky, tak všichni se musí vyfotit. Mm -hmm. A nejhorší je to vyzvedávání a vracení. Kdy, kdy to koordinujeme tak, aby jeden vyzved někoho, jede se pro něco cestou a ještě se vyzvedne tamten. A to je to jako... Takže vlastně tvoje a naše pozice je novinář, jakože pisatel, fotograf, ano. korektor <laughs> v jednom korektor, trošku. Trochu, ale korektorku máme naštěstí, mm. protože to... jsem se až s tím časopisem naučil Trošku česky. Ale edituješ i fotky, respektive tak. máš na to uh, různý, jako, jak se tomu říká, hmm. presety? – Máš na to presety, aby si si upravil, ano. tak aby to fungovalo vlastně do toho časáku, co to potřebuješ. Grafik ti udělá grafiku, korektorka ti udělá korekci, tak. ale do toho se vlastně promítá ještě logistika, na plánování lidí, na mm -hmm. plánování motorek, na plánování vyzvednutí, na tankování, protože tu motorku ještě musíš umět a vrátit ji v tom stejném stavu většinou. – Takže kdy plnou. – Takže plnou a hezky vyleštěnou tak. a novou. – To je právě, to, bych řekl, to je ta nevýhoda proti autařům, mm -hmm. se vrátí prázdný a špinavý. Aha. A protože my jsme ty... Nebo že jsme si to tak nastavili. <laughs> Bylo jako voda tě živá, ale když jsem se občas půjčil jako auto, mm -hmm. testovací, že nějaký vždycky pěkný auto si prostě půjčím, co mě zajímá, tak jsem vracel prostě M5, tak jsem ji natankoval, že za tři tisíce nádrž, vyleštil jsem ji, přivezl jsem ji tam a co, blbneš jako? a řekám, To, se nedělá? To se nedělá. A říkám, no, tak – Zvykvej voděkutí. No, jako... Je pravda, že mě nikdy přešla informace, jako to nemusíš, a teď nevím, u koho to bylo. Nemusíš, můžeš jí přijet, může být zaflákaná mm. a nemusíš jí tankovat. A já... To jsem v životě neudělal, hmm. jak to mám jako udělat, jo, Na tohle nejsem zvyklá. Je to i blbíné prostě, <laughs> tak si to půjčíš, tak to vrátím v tom stavu, kterým se to půjčilo. Mám na tebe pár otázek takových rozrazovacích. Okay. Můžeme je rozv rozvinout, protože ty jsi říkal, že jsi sledoval podcasty a sledoval si Petra Žítka, Ondřeje Kocorka a Matěje Molu. Uh -huh. A i u těchto těch kluků tam bylo spousta takových zajímavých situací, kdy se nemohli rozhodnout nad jednotlivými věcmi. Dostaneš otázku. Vyber si mezi těma dvouma slovama a můžeme to rozvíst, nemusíme. OK. Rovinka nebo zatáčka? Zatáčka. Závodní dráha nebo silnice? Závodní dráha. Proč? Protože je bezpečnější a můžu tam víc tlačit. Na pilu nebo mm -hmm. na lidi kolem? Na pilu, že můžu se svíst podle toho, jak si já a cítím se tam líp. Na ty silnice jsi pořád svázaný tím okolím a nějakou zodpovědností na té dráze. Přece jenom můžeš si dovolit mnohem víc než s vodidla máš daleko oproti té silnici a zároveň je tam medical centrum velice ano, rychlý. Ano. A traťáci. A traťáci, traťáci. a mávaj. Jo, tak. to máš pravdu. Okruh nebo enduro trať? Okruh. Ale já jsem si všimla, že ty máš rád hodně enduro, Mám hodně terén. A... Pro mě je to relax, ale hlavně i trénink přes zimu, mm -hmm. abych neodvyknul heftu, abych měl prostě furt ten plyn v té ruce. Tak je to 24-7. Mm -hmm. A mě to stojí násobně mý peněz, to enduro, provoz té motorky. Pořízení té motorky je, je, hodně peněz, ale pak tady to ježdění, koupí za stovku benzína, neprojedeš to za odpoledne, mm -hmm. máš gumu na celý rok, mm -hmm. když to okay, dobře. Není to je to samé jako na Jasně, sobníci. ale pak děláš jako servis tak. relativně v nízkých nákladech oproti Přesně, tomu, co děláš na okruhu, nebo jo, co děláš Každý, každý 15 hodin uděláš volej a filtr a, a, jezdíš. A, a, stojí to fakt mý peněz. Jako bolí to taky. Mm -hmm. Bolí to, ale... Já mám teďka fialový koleno. <laughs> jo, ale tak to jsou motorky, jako každý se na tom prostě, dřív na pozici, jako kousnala. Ale okruh ti dává teda větší emoce než enduro? Proto jsi to vybral? Jo, zatím jo, protože tak dřív jsem jako závodil, tak tomu mám blízko uh -huh. a když jsem už dříve narozen tak furt mi to baví prostě ještě víc. Je pravda, že když ty vždycky slezeš ty motorky a potkáme se právě v Brně na motoškole, tak ty slezeš motorky, a furt ti zářej ty oči, Takovou jako radosti, <sík> plameny v nich máš a víš, že to bylo jako fakt dobrý. A to musím říct, že to nemusí být, když jedeš velkou pilu a furt po zadním, ale i když i vedeš jako lidi za sebou, jo, jo. že tam je pořád ta emoce stále jo, stejná. Jo, mám to rád, protože nechtěl bych to jinak, kdyby. až mi to přestane bavit, tak to nebudu dělat. Ještě ty mm -hmm. motorky jsou... jsou stěpný, jako Myslíš, než... že tohle to nastane? Doufám, že to nenastane. <laughs> Nebo i budem tě udržet u toho, aby to nenastalo. <laughs> tak super. Urad. To je to, jak Carlos v vozejku, pak ho budeme dávat ty na, na, motorku a pouštět ho. No už se začne bolet kolena, teďka ne, jak jezdíme ne. poslední týden v tom raze pořád, hmm. tak už to sobě jako cítím, že to není jako úplně ono. Jako připadáš si starý? Ne, to ne, ale Vím, že to není nepořád mm -hmm. a chci si to jako užít, do to jde. Mm -hmm. Máš nějaký horizont, kdy si myslíš, že bude končit tvá kariéra <laughs> a půjdeš do starého železa, jak se říká? Ne, já jsem už asi někomu říkal, ale kdybych jako skončil s tou motorkářskou novinařinou, bych možná chtěl zkusit auta mm -hmm. I když vím, že to, to bude mnohem víc jako konkurenční prostředí, víc svazující a méně radostný. Mm -hmm. Ale asi bych mě to chvilku bavilo. No. To je možná dobrý podnět, aby kdyby náhodou Carlos skončil se svou kariérou, což věřím a doufám, že to tak jako ještě dlouho nebude, no, protože jsem ne. moc ráda, budu vedle tebe ještě prohánět na té dráze. Tak to je dobrý point, vlastně kam se dostat potom. Brno nebo Most? Brno. <laughs> Kapota nebo Naháč? Kapota. Enduro nebo super sport? Supersport? Supersport. Takže kapota, super supersport, je to tím, že vlastně ta generace tvoje a potom i vlastně i moje, pro mě byla Alfa Omega motorky, tak bylo nanuk To znamená kapot, kapotovaná motorka, mm -hmm. to bylo meka, to bylo prostě Rozhodně. úplně zářily mi oči a chtěla jsem nějak nutně mít. Rozhodně jo a jak říkám, jsem z toho závodnického prostředí, nebo sám jsem teda jezdil a v to furt ve mně zůstalo, takže... Jsem na starý kolena pořídil závodní R6, vlastně loni. Mm -hmm. tkávám, na podzim jsem koukala. Chci si dám dohromady, aby byla nachystaná, si to úplně nestihnu. Jako za týden by byla, ale už, už, už se to blíží a strašně se na to těším, protože byť, říkám, máme třeba 60 motorek za rok testovacích a za posledních 15 let jsem se svesl na, na všem, mm -hmm. na, vš, na jakýkoliv sédový motorce, která byla, tak mi tu svoji motorku je... Je něco jiného. ale je to prostě lepší. Je to lepší. A zažil jsem spoustu situací, nebo spoustu, spoustu ne, pár situací, kdy si říkáš, třeba když se spadneš s motorkou testovací, hmm. tak vzít ten telefon a někomu volat, hele, prostě stal se průšvih, rozbili jsme motorku, co se může stát, jasně, Tak to je samozřejmě nepříjemný. Na jednu stranu si říkáš, není moje, dobrý, ale, ale když si rozbiješ zvolucí. tu svoji, tak jsi prostě blbej, no, tak jsem si to rozbil, jsem debil Jasný. a hotovo. Ale nemusím nikomu nic vysvětlovat, nebo někomu něco říkat a omlouvat se. Mm -hmm. To je jako tě svazující, jako si půjčovat cizí věci. Já znám spoustu lidí, kteří prostě si nechtějí nikdy nic půjčit, protože mají tomu ten respekt, a já se bojím, a radši ne. jsem taky dřív měl, ale to bych tu práci nemohl dělat. Dneska mi to nepřijde, už sedu na cokoliv a nemyslím na to. Mm -hmm. Ale mít svoji motorku je... Já mám pořád jako v sobě svojí. takovou tu velkou zodpovědnost, že mám něco hodně drahého, mm -hmm. hodně silného většinou. A ta zodpovědnost, že to vlastně chceš vrátit v tom, v tom pořádku tak je tak obrovská, že někdy na to potřebuji malinko zapomenout, tak říká, že ty už vlastně jako na to nemyslíš, ne. tak já stále vlastně jako to v sobě mám, ačkoliv nějaký skills tam je a samozřejmě vždycky člověk má se kam posouvat, tak tohle toho drží vlastně v tom, že ta zodpovědnost ta zodpovědnost je. Ale to je těžká. správný, protože ty motorky prostě potřebují ten respekt. Jako furt máme pod, pod sebou něco, co je strašně rychlý, těžký mm -hmm. a nestabilní z podstaty věci, takže prostě, když někdo k tomu nepřistupuje s tou pokorou, tak je jednou nohu jako ve špitále. Mm -hmm. Samozřejmě, OK, testujeme ty motorky. Když chceš tu motorku otestovat, aby si ji prostě poznal, tak musíš... Jít na nějakou hranici. Aspoň trochu se k ní přiblížit. Mm -hmm. Musíš být prostě pilot jako Valentino, ale nějaký základní prostě ten skill set tam musí být. Nějak prostě nepoznáš nic, nějak motorky jsou všechny dobrý. Tady třeba s pneumatikama dnešníma, když prostě Každá guma dneska dobrá, a když nepojedeš blízko té hraně, tak málo kdy poznáš ty rozdíly. To, mm -hmm. kdy Tady... klouže a jakým ano. způsobem se chová, jestli lepí. Jo. Když půjdeš pomalu, no tak to tak je ta guma, která drží pořád. Mm -hmm. A občas se nám tak stává, jako že, že vidím většinu na těch prezentací zahraničních, že občas tam je někdo, kdo si říkám, že úplně, co o tom ten člověk potom může napsat, když prostě vidíš, jak jede. A nemyslím to nějak špatně, mm. ale ale nějaký základní prostě ten skill set tam prostě vlastně musí být. Musíš vědět, co děláš a a hlavně to jako cítit a poznat, co se po tebou děje. Jinak to těžko můžeš popsat. Víceméně za každého počasí a Třeba v tom skotsku jsem zažila opravdu vošklivě jak počasí mm -hmm. jeden ten den, že nám opravdu tak Skocko, no. to jo, to bylo neskutečný. A a bylo znát, že vlastně jsem byl guide, byla jsem já, byl Petr. A vlastně dlouho, dlouho nic, celá ta skupina, dejme tomu, 30 lidí, tak už tam jako nebyla. Mm. My jsme si to s Guidem strašně užívali, že jo, ale guide musel samozřejmě umírnit svou výzdu, tak. protože tam má celou tu skupinu a celou tu zodpovědnost za ní. To se možná si tě tím můžu přerušit, mm. to se hodně změnilo tím nástupem těch influencerů. YouTube, influencerů a tak dále, ano. že dřív jezdili na ty prezentace lidi, po většinou z těch časopisů tištěných mm. nebo velkých webů, kteří prostě umí jezdit, řekněme. A dneska prostě, jak ty spoustu těch výrobců to tlačí na ten internet, na ten influence, lifestyle. Na ten lifestyle. Mm -hmm. Life, influencer je OK, ještě, když, když dělá ty motorky, prostě influencer a věnuje se tomu, tak tam nějaké schopnosti jsou, ale třeba nějaký z nějakého lifestyle časáku, když přijede, který píše, prostě, jak se peče dort a teďka má odestovat motorku, <laughs> už jsem to viděl párkrát. Jo, v Telskocu to bylo něco podobného. Tak to je prostě potom říjí. problém. No. A úplně nejlepší pak je, když ten časák ho vlastně otevřeš a, a přeštíš si tam. Jak tam jezdil policie, jak vlastně tam driftoval na štyrku a, a když se tam jako před týdnem viděl. Myslíš, že se říká, že papír snese všechno? Mm, jo. Myslím <laughs> si, že v tomhle tom případě ano, no. Ty jsi zmínil, že jsi závodil, protože já jsem na úvodu zapomněla říct, že jsi vlastně Pardon. ex závodník nebo ex, no. stále, stále závodník. Ne. A jak jsi z tomu dostal a zároveň v jaké kategorii jsi závodil? Dostal jsem se tomu úplně za samozřejmě náhodou. Protože... houslím. Mm, asi skoro jo. Protože on za Karásek, který vlastně jsem byl v motovuzu o trochu dřív než já, tam jsme se, tam jsme se jako poznali, tak on tam psal prostě do sportu, vůbec mm -hmm. prostě o těch superbajkách MotoGP a já jsem to sledoval od nějakých 12 let. Pořád prostě závody, měl jsem to hrozně rád a říkám, jednou si prostě koupím závodní motorku. A tenkrát mi Honza právě doporučil jednoho kamaráda od nich z že prodává R6, a někde z Francie, kapotovanou normálně, že to by byl jako dobrý závodák. No tak jsem to prostě jako řekl doma, jako mám že bych se chtěl jako závodit, že jo. Stávali jsi vlastně, se prostě, <laughs> a tak klasika. dále. Normálka, jako, tak asi je všude. No a dali jsme to prostě, udělali jsme jako projekt do Motohausu, stavíme závodní motorku, nějaký partneři se na to prostě nabalili a v roce 2006 jsme prostě nějaký, nějaký první závod, to byla tenkrát volná třída do 600. Mm -hmm. Uh, kde mi to jako relativně jako by šlo v tu dobu. A v roce 2007 říkám, tak už to budeme dělat to trošku líp. A sedlali se ještě trochu víc partnerů, takže už bylo prostě na nový gumy, že jsme nejezdili gumy prostě ze smeťáku nebo po někom, což dřív Nebo bylo že otočený nebo něco podobného. Vlastně, když si na to vzpomenu tenkrát, tak to bylo, o tom se nemůžu ani mluvit, jako, co jsme dělali tenkrát. A v roce 2007 vlastně se mi pořadilo vyhrát ten šampionát, volnou třídu do šesti stovek. Tady na Českém poli? Na Českém poli. Do toho jsem měl i mistrovství… To bylo v té době, promiň, že ti přerušu, mm -hmm. to byla Alpe Adria, nebo se to nějak. To byla Evropa, zkusil... tenkrát Evropa ještě. To, bylo? to byla? To byla jakoby... Bylo to Český mistrák. Ano. A potom v Brně jsem měl na divokou kartu, v úvozovkách jsem se počítal novou R6 od Jemahy, tak jsem měl Evropu. Mm -hmm. Tenkrát prostě to byl jako velký závod, tam prostě byl Michal Filo, Kuba Smreš, třeba Matthew grief ten lidi, kteří jezdili potom svět, nebo v tu chvíli jezdili svět. A já jsem jako s tím startoval, že prostě z volný třídy prostě kluk jako na Ten R6. Boží. To bylo úplně boží tenkrát. Prostě jako vtipná historka, jsme tenkrát byl nějaký třeba, bylo fakt třeba 40, tenkrát v tom startovním poli. Mm -hmm. Ale řekněme, já jsem byl třeba někde nějaká jakoby, horší polovina o kousek. A protože jsem měl vždycky rád sprinty, jezdil jsem hodně do Hoškovic. Na, na letiště. když, na když byly ty drag, drag day. Tam byla třída jako příchozích. Tak mm -hmm. tam mohla přijet prostě a za čtyři stovky, tam jako čtyřikrát. No my jsme míst. tady měli Patricie Baroňovou. No, ona wow. tam jezdila přece no na ty hábuze. Jo, jo, no, jo, znám. přesně tak. tak. A tam jsem si vždycky řekl, když mi nějaká, nějaká testovací motorka byla jako litrový, třeba superbike, tak jsem mu tam vždycky vzal, abys měl jako změřený. Když mm -hmm. jsem se na Farikovi a na BMW tenkrát, e R1 a tak dále. Takže mě, mě to jako vždycky šlo, ty starty docela. Už z tohohle, že jsem se trénoval prostě pro, na ty dragstry. No a tenkrát v tom Brně, v tří, v tří Evropě vlastně, jsem jako startoval někdy z půlky toho pole nebo půl, horší půlka o kousek. A mi tam přišlo v tu chvíli, že tam jako by se nikdo neuměl rozjet. Takže prostě zasly ty světla. Mm -hmm. Jsem prostě vypálil na té tenkrát a přežil jsem prostě třeba čtyři řady. Tak teď krásný. jsem vyjel nahoru na to Ačko, jedu a jsem byl třeba čtvrtý. A říkám, ty, ve, co teď? Protože tam jsou kolem mě I lidi, kteří jsou sekund rychlejší než já. Že jo? Aha. Takže ví, že přijedou ty lidi, že já říkám, tady nemám bejt. No jsem se tak jako skrčil, zavřel oči, a říkám, ty vole, kde jsou? Kde jsou? Teď jsem jako vzal za ty brzdy na tom máčku nahoře mm -hmm. a ty jako mě čtyři předjeli prostě a byli jako pryč. Říkám, tak dobrý, a to jsem přežil. Dělal jsem nějaký sedmý nebo tak něco. Eský. To je super, to bylo tenkrát boží. No a chodili za tebou do Depa a říkali, že co to je za magora, co jsi to tam provedl, to bylo ne, dobrý? Ne, právě ne, ne, protože ty v tu chvíli mě jako vyřešili prostě zkušený závodníci. První zatáčce no, a nazdar. No, no, třetí. No. Třetí, nebo no, takhle. No. Jako za... Ale v říká, to je jako hrozný pocit, když prostě seš někde, kde nemáš být. Uh -huh. A sviště kolem tebe další hmm. motorky a bojíš se, že... z jaký strany jo, to přijde. Protože čekáš, kdy to jako bude a víš, že, ví, že to přijde. přijde. A <laughs> uh -huh. nemůžeš nic dělat, jo. Bylo jako fakt dobrý. A uh, co zvolíš? Starý custom Café Racer nebo novou motorku? Vždycky novou motorku. Vždycky? Mm -hmm. Na základě čeho? Není nic lepšího než nová motorka. I když si ji předěláš k obrazu svému? Ještě jsem do toho nedospěl. <laughs> na to mám ještě čas. Dobře. Čopr nebo Babeta? Asi čopr. Jednen, jednu neděli v roce. Se svezeš na čopru? Mm. Jo. Ale je to takový, že si to od Five nej řekneš splněno a, a jdeš dál? Ne, mě to jako baví, ale nesmím potkat žádnou silniční nahatou rychlou motorku, která mě předjede nebo jede proti mě, protože mu závidím, že bych chtěl být na té druhé straně a ne na tom, na jdu já. Stalo se ti, že jsi s ním i závodil? Na silnici? Ani ne. Ne? Ne, já, já to nemám vůbec, jako na silnici já nezávodím, díky. Když prostě potkám nějakého psychopata nebo nějakého lokálního střelce, mm -hmm. tak ho většinou jako nechám být. Mm -hmm. Já si pamatuju, my jsme spolu natáčeli na železnobrodských zatáčkách, nehodové lokality mm -hmm. a zároveň um, bezpečnostní video pro tým silniční bezpečnosti a učme se přežít. A tam si přesně pamatuju na toho lokálního týpka, který no. nás a teď ani nevím na čem, lízal přes plnou čáru, předjížděl kamion a nás, a já jsem věděla, že na té silnici vůbec nechci být s tímhle člověkem. To jsou přesně ty chvíle, no, protože takovýhle lidi buď mají tu potřebu se předvádět jako před ostatníma, ale spíš si myslím, že jako své schopnosti, což si myslím, že je jedna z největších jako nešvarů, co, co vidíme uh, vlastně v běžném provozu. No, že lidi jako prostě neovládají tu motorku tak, jak by měli a myslejí si, že jí mají. Pod palcem, Pod palcem a že vědějí. A, a že je už nic vlastně jako nepřekvapí. Uhum. Nicméně ty okolní věmy tam můžou být i skrze počasí, i skrz stav asfaltu, nebo kolem jedoucích lidí. Tak vlastně na té silnici, jak už si předtím říkal, nejsme sami a může nás potkat ledas co. Možná se i tom zastavíme. A, a existuje spousta motoškol v celé České republice. A my se potkáváme vlastně spolu v Brně, jak jak na okruhářích, tak i na Brněnský motoškole. Mm -hmm. Ty působíš teda na brněnské motoškole, tak. je to tak. A ten koncept je teďka vlastně zrenovovaný, když to řeknu, 2.0, koncept 2.0. A je tam část na poligonu a část vlastně na okruhu. Vidíš rozdíl, protože jsi byl i na té jedničce, mm -hmm. vidíš rozdíl v lidech, kam se posouvali v jedničce a kam se posouvají teď? Vidím v tom obrovský rozdíl, protože ten poligon, vlastně, co s nimi teďka strávíme nějaké dvě a půl hodiny na poligonu, tak to je ten čas, který jim dá jakoby možnost se rozhybat mm -hmm. před, tím velkým, před tou velkou dráhou, než, než, než jasně vědeme. A poznají tu motorku mnohem víc, než mohli tenkrát, když jsme jezdili vlastně ten starý formát motoškoly. Takže si myslím, že ten poligon tomu hrozně moc pomohl. A na těch lidech, když pak končíme v 8 hodin po té velké dráze, každý ti řekne, že to bylo fakt jako skvělý. Protože, na, protože tu motorku nepoznávali při, na té velké dráze, ale měli na to čas v, v kontrolovaných podmínkách prostě na, na plácku. V nižších rychlostech tak. ještě. A zároveň já si myslím osobně i ze své praxe, že vlastně člověk, když si okusí ty nízké rychlosti a manipulaci jemnou motoriku svojí mm -hmm. a koordinaci pohybu v nízkých rychlostech, tak daleko lépe se pak může posouvat do těch vyšších, a to i na tu závodní dráhu, jako takovou. A má mít z toho ten zážitek. Že? Je to přesně, jak to říkáš, protože ta motorka, když už pak jede trošku nějakou rychlostí, to už není takový problém, to už je stabilní mm -hmm. to už je to už jede samo prakticky. Ale ty malé rychlosti to je velký velký problém. No? Pamatuju si každý rok, že stojíme spolu na brzdách mm -hmm. jedno ze stanovišť vlastně jak okruhářů, tak i brněnské motoškoly. A stávají nám vlasy hrůzou, když to řeknu korektně někdy. Mockrát. Moc Ty říkáš, že už vlastně začínáš být díky, tomu šedivý. A já vždycky říkám, že mám blondětý vlasy na to, že to aspoň u mě není tolik vidět. Ale i tam pozoruju, že se hrozně moc lidi posouvají a zjišťují, co vlastně pod sebou za stroj mají. O, nicméně jsou tam ještě i situace, které jsou hodně stresové. Vzpomínáš si na nějakou, kterou jsme tam zažili, a, nebo zažil si i sám, kde jsi říkal, tak tohle nedopadne vůbec dobře. Ježíš moc krát. To je skoro každý kurz, kde je tam prostě nějaký člověk, který říkáme zraje. Mm -hmm. Že prostě tomu... Sásky <laughs> na začátku. Skoro jo, skoro jo, to se stane po každý. Na, na těch brzdách moc tak jako těch párů tam prostě bylo hodně relativně. A když pak proti tobě jako letí Fireblade přes přední kolo a ty prostě jen takhle uhneš a ono to spadne před tebe, tak to není úplně jako hezký pocit. Ale jenom musím říct, že určitě za tu dobu, co jezdím ty motoškoly, což je taky přes 10 roků už, taky je tam velký posun, si myslím, v vnímání a přístupu těch lidí, že, že místo toho, aby si prostě ten člověk koupil na tu motorku prostě karbonový blatníček prostě za pět tisíc tak radši dá pět tisíc prostě do té motoškoly a to je investice prostě do sebe, která ho někam posune. Karbonový blatník tě neposune nikam. A myslím si, že tohle je docela dobrý přístup, který vidím, že se změnil. A i díky tomu, že ty motoškoly dneska, to není úplně jako levná záležitost, nějaký peníze to stojí, tak se docela vyfiltrovali takový ty lidi, kteří dřív jezdili, že to bylo za pár nebo to třeba někde dostal nějakým darem, nebo tam někde nějakou poukázku od někoho a přijel vlastně na ten kurz ten člověk a ani tam byt, jako by takový nechtěl. – Nebyla ani vnitřně motivovaný tak. na to se někam posouvat a, a učit se hlavně. – To dneska se změnilo, si myslím. se to vyfiltrovalo a když už dáš takové peníze za ten čas, a tak máš většinou chuť se někam posunout. A, a je to znát, ten přístup se určitě zlepšil. – To je super, je, že, je to tak, no. že to tak jako člověk vnímá ten přece jenom před sedmi lety i u mě, tak ten člověk tam byl jenom, že byl mm -hmm. a teď, že chce. A chce tak. se posouvat, chce se zlepšovat a chce hlavně z toho mít tu radost, kterou tak. máme vlastně my, když sedíme na motorce a, a můžeme i učit lidi. Um, Jednoválec, dvouválec, tříválec nebo čtyřválec? Čtyřválec. Čtyř Čím to? Otáčky. Jakože ji můžeš držet? Mm -hmm. Proto jsem koupil R6, protože to chci motat prostě do bezvědomí. <laughs> A dvou takt nebo čtyřtakt? takt? Toto se nedá odpovědět. Ne? Oba. Obojí ti dává to samý, mm -hmm. nebo obojí ti dává něco jiného, proto jí... se nemůžeš rozhodnout? rozhodnout? Nemohu se rozhodnout, protože jsem měl krosku 105 dlouho. Mm -hmm. A to je, ten dvou takt je tak nádherný, protože třeba ty 105 se jako nemusíš bát a máš pocit, že to ždí máš naplno. Mm -hmm. A ta vůně a všechno, a prostě triskování karburátorů a ráno, prostě jestli to nakopneš nebo nakopneš, to je jako hrozně hezký. Ale samozřejmě na, ale na běžnou jízdu nebo prostě do toho reálného světa, štrtakt. Jasně. Motorky jako práce nebo motorky jako koníček? Musí se to potkat prostředku, si myslím. Mm -hmm. To je naštěstí jako. Musím zaklepat, že se mi to takhle, takhle potkalo a doufám, že to takhle ještě nějakou dobu. No. no, tak ještě ti nedáváme do starého železa, takže ještě, je to v pohodě. Ne, dívej se, se dál ještě vydržím. Cesta kolem světa na motorce, nebo zájezd all inclusive k moři? Na motorce, samozřejmě. Sám. Hmm. To je jedno. No, asi to vidíš, to jsem se tě chtěla zeptat. No. Jsi ten jezdec, který radši jede sám jo. někde nebo ve skupině. Vždycky sám. Jo. Pro, nebo no, skupina, když ne. jsou dvě motorky. Mm -hmm. a pod... Nebo dva, dva fanatici z podobného tak. ražení, že jo? To je super. Jo, to, to Ale znam. dvě a víc motorek, to už pro mě není prostě, už musíš to hlídat, kontrolovat. A, mm -hmm. a je tam ta pře přebírání té zodpovědnosti? Mm. Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Asi s autem. rodinou? Asi autem. Čechy nebo cizina? Čechy. S paní Počirákem nebo s paní v hotelu? Hotel. Fakt. Mm. <laughs> pohodlné. Já si pamatuju, když jsem ti nahrávala tenkrát, já už nevím, asi tři roky nebo čtyři roky, uh, nové přání z podšíráků, mm -hmm. tak jsem se netušila, že chceš hotel. Jo, už jsem pohodlné, asi. Jo. Mm -hmm. Pohodáš nebo nervák? Pohodáš. Město nebo venko? Venkov. Italské espresso nebo turek? Ani jedno nepiju kafe. Já vím. Pivo nebo víno? Pivo. Rum nebo vodka? Ani jedno nepiju kořelku. <laughs> Život tě naučil? Nechutnalo mi to nikdy pořádně a moc krát mě to vytrestalo. <laughs> Ale já znám i okamžiky, kdy se stává, že máš kořálku. Ale těch je málo. To je pravda. Hodně málo. Vždycky odmítáš. Mm -hmm. a kolo nebo běh? Kolo. Jaký sport u tebe vévodí? Jak se připravuješ na motorku? Na kole. Na kole? Na mm -hmm. elektrokolo. A blb... Počkej, na kole nebo na elektrokole? – Na elektrokole. <laughs> – To, to be... není moc fyzická příprava, ale ne? – Ale je to půl motorka, je to půl enduro a já na tom prostě jo, jako, blbnu. – Jakože kombinace, jasně. – Blbnu na tom polese, rovnováha, skáču přes, přes překážky a... a nemusím se na to oblíkat půl hodiny jako na enduro. – Chodíš běhat nebo chodíš na brusle nebo jakýkoliv jiný sport, lední hokej? – Brusle, lyže mám rád, běhat chci začít. Tak to můžeme. <laughs> chci začít, ale jo, jako sport mám rád obecně. Ničemu jsem se tam nevěnoval, jako nějak, kromě toho závodu, na nějaký jako větší úrovni, ale mám rád pohyb, jako to musí být u té motorky. K jakému sportu vedeš svoje děti? K žádnému, co smrdí benzínem. Jako vážně? Jako vážně, no. Ani mladý, hmm, nem, když bude chtít, Mm -hmm. tak mu udělám všechno pro to, aby ho to bavilo, a aby je bezpečně a uměl to, co nejlíp. Ale nepovedu ho k tomu. Necíleně. Necíleně. Z jakého důvodu? Ten strach, prostě vím, tak ty motorky jsou jakoby svině z jednoho, z určitého hlediska. Mm -hmm. Prostě té, je to je nebezpečný. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. A dcerku, myslíš, že kdyby za tebou přišla, a já se třeba byla, byla bych v té roli, že jo? jako taky jsem holka, taky jsem mm -hmm. přišla za tím taťkou nebo za tou mamkou a řekla jsem, tak tady to je, já jdu jezdit, R6 kapotovaná, nebo respektive spíš jsem to radši neřekla. Sladné. Ne. Tak když přijde mladá za tebou, tak jak ty se budeš chovat? Řekneš ne, ne v žádném případě. Ne, ne nebudu ji o toho zrazovat. Jo. Nebudu jí zrazovat, ale vysvětli mi, jako co to prostě obnáší. <laughs> ano. A ne, či ne. Hra je volejbal. Ne, ne. ne. Hra je volejbal, to je lepší. <laughs> um, sto kliků nebo sto dřepu? Kliků. Holky nebo motorky. V oboje. Holky na motorkách. Holky na motorkách. Na bez holek to nejde, nebo bez motorek to nejde? Asi bez oboje, To se patří k životu. Uh -huh. Já jsem tady měla totiž takový svízelný situaci u mnoho hostů, kterých uh -huh. se nedokázali vybrat. Nenechala jsem jen tak, ale tebe nechám. Okay. Benzín nebo nafta? Benzín. Čistá jezdí líp, nebo velký černý pes? Čistá jezdí líp. Tohle to heslo nebo hashtag se hodně uchytil na jo, jo, jo. sociálních sítích. Hodně to to se rád, já jsem za to, na to pišnej trochu. Jo. Mm -hmm. A jsi rád za to, že ty lidi opravdu udržují ten svůj motocykl a dávají vlastně na to takový důraz? Jsem za to hrozně rád a to jsem možná jakoby jedna z mála věcí, kterou mě naučil Pepa Sržeň. Mm -hmm. Že mě naučil se o tom motorku starat. A vím, že to prostě je lepší a že ta motorka se to zaslouží a, a je to i potřeba. Když, když chceš, aby ta motorka potom fungovala, tak prostě musí být ve 100% stavu. A když je čistá, tak. Tak vidíš i prasklý rám. Tak. Cokoliv prostě, že tak. Chybějící chvíli. něco, šroubky nebo buchvíco. A já mám vlastně prostě zvláštní jako uspokojující pocit, když tu motorku jako vyčistím. A je krásná, prostě a já prostě říkám, jo, tak je ready, prostě ty se můžeme svíst a vím, že to je v pořádku. Co jsi dělal dneska ráno? Vyzvedával jsem z Kremlera, testovacího, který mám tady vlastně na vozejku, pak jsem jel sem, teď pro do redakce pro foťák a pak půjdu domů. A měl si auto, jsem slyšela. Měl jsem auto, který jsem tady zaprasil, <laughs> protože tady máte hroznou cestu nahoře. <laughs> no jo, ale studio máme krásný ze Studio máte, to stát, nádherný, stačí, nádherný, jako nádherný to ale asi jsem přijel blbým směrem, ale tady to je, to je hrozný jak to vypadá na těch testovacích eventech, a, protože samozřejmě celý ten den a samozřejmě to vidíš i no. z pohledu Honda Test Day, který se tady taky v Čechách pořádají a já jsem v Nížboru byla 14 dní zpátky mm -hmm. tuším a viděla jsem, jakým způsobem se připravují motorky a jakým způsobem se připravují proto, aby ten zákazník, nebo případně člověk, testovací jezdec, mohl na ten motocykl vlastně sednout a vodit a nestarat se vůbec o nic. Jak to vypadá v zákulisí, jak to vypadá o tom, když ty najednou vidíš z toho pohledu toho novináře, který je vlastně na tom zahraničním eventu a vidíš ty lidi, který jsou guidové nebo jsou jakýkoliv jako pozice mm -hmm. a najednou mylou motorku. Jaký to pro tebe vlastně je tyhle ty pozice vlastně pozorovat? Co dělají a nedělají? Rád bych věděl víc, co jako by dělali v té garáži, mm -hmm. protože občas mám ten pocit, že ne, že bych jako chtěl po nich jako utahovat kola a kontrolovat, ale občas mám ten pocit, že tomu nedávají tolik, co by si motorky zasloužily. To znamená, a, že bys byl rád, kdyby si měl nanometr a mohl si změřit um, si, si tlaky na pneumatikách? Byl bych radši. Byl by si klidnější. K, kol, kolikrát si to říkám, Aha. protože víme v oba dva, že prostě stačí pár desetin v té gumě, a ta ten motorka, pocit je úplně jiný. Tak, ta motorka bude se chovat prostě jinak a mě to třeba bude štvát a ta motorka za to nemůže. Může to ten člověk, který ji nepřipravil tak, jak měl a, a ta motorka pak prostě ve finále je na tom bytá, mm -hmm. Proto říkám, jako, že ty motorky se zaslouží prostě 100% péči a, a tam fakt rozhodují prostě milimetry. Spousta lidí, když kouká na tvůj Instagram, a tak, nebo Facebook, to je jedno, spíš Instagram, tak vlastně vidí Karlose hm. po předním, Karlose po zadním. Dělá Aha. Carlos taky někdy něco jiného? Samozřejmě já vím asi realitu, ale spousta lidí to vidí jinak. Tak co dělá Karlos? Ještě je s Mikem. Ještě jsi... s <laughs> To je důležitý point. Jo, tak vůbec jak ti vám, prostě ten motohouse je časák prostě pro lidi, kteří se tím chci bavit, těma motorkama. Aha. Jo, prostě my nejsme jako ten vážný časopis prostě pro ty seriózní prostě lidi 50+. Plus. Tak proto tam jsou ty plagáty s těma holkama, tak. že jo, co si budeme Ty motorky prostě vyzařují nějaké emoce a my chceme, aby, aby, to z toho i vyzařovalo stejně jako prostě jsou šesáky, kde jezdí auto s Mikem, tak my prostě jezdíme po zadním a blbneme na těch motorkách. A to, co prostě bude moto s tak to tak jako jinak nebude, si myslím. A jak to funguje vlastně hm. v vaší stálé grupě motohauzí, což hm. je Karas, ty a Somek. Hm. Uh, protože vy jste každý jiný, ale zároveň děláte ten celek, právě ten bavící. Uh, kdo jako máte pozici a co vlastně ty v nich spatřuješ? No, my to máme rozdělené vlastně tak, že já jsem šef redaktor, Honza Karasek editor a Somik tam je, řekněme, redaktor normální. Ale to jsou prostě takové funkce na papíře. Uh -huh. My prostě spolu, spolupracujeme prostě na, na denní bázi a, a děláme to prostě všichni společně. A máme to rozdělené tak, že každý máme prostě svoje nějaké oblasti nebo typy motory, který nás třeba baví. Já řekněme, prostě mám třeba jakoby Endura, sportovní motorky na háče, on za Karásku cestovní motorky, takové ty klidnější věci, somik je zase ten styl, prostě na ty přestavby, čopry, scramblery a, a ty, ty, věci, které jsou dneska jako moderní. Takže si myslím, že se jakoby hezky doplňujeme. Mhm. Samozřejmě někdy to, se, to jako prolíná, že já také vezmu nějakého skramblera a somik prostě jel taky jednu na GSXR což bylo. Nebo sam, som měl teďka loni? Taky ale taky myslím nezap, jako sportovní jo, motorku. I yes. na jako super sportu. Což bylo samozřejmě si věc, ale. <laughs> ale, sports, ale, ale bylo to tak. Takže si myslím, že se jako hezky takhle doplňujeme a každý si tam najde to svoje. A hlavně ten časák je pak jako pestrý, si myslím. <laughs> mm -hmm. Ta se vlastně z toho i docela dost čiší uhum. a vlastně je to měsíční, který vychází. Uh, nicméně vy tam máte stanoveno nějaký uh, objem uh, listů na ten daný časopis, ale někdy jo. to je jako rozšíření tím, že jo. se rozepíšete víc? Ne, spíš to je tím, že hm, těch motorek je třeba jakoby víc v tu hmm. danou dobu, kdy, kdy těch materiálů obecně je třeba víc, což řekněme, že na jaře začíná to třeba březnem a končí to... Srpnem, zářím, kdy to je hodně a to čas, by se nám to nevešlo a hlavně nechceme ty lidi o jako to chudit. A ty novinky, samozřejmě, většina těch výrobců chce představit na začátku roku, mm -hmm. aby mezi těma lidmi se o tom povídalo. Takže vždycky prostě přidáme pár stránek. Teď máme aktuálně 148 strán a na ten pozim to stáhne třeba na 132, řekněme. O čem se teďka v kolárech nejvíc povídá? O jaké motorce? Mm. Nemysl, nevím, jestli je o motorce, ale spíš o tom. Tak o o holce? Tom, Ne, o tom. <laughs> uh, o tom situaci v té branži teďka, je. jaká je, vzhledem k tomu, k tomu co se děje jako ve světě, že spousta těch dovozců má problémy s dodávkami motorek, což je samozřejmě nepříjemný, protože i na běžnou motorku dneska čekáš půl roku, rok. Nemí... A to ještě vlastně, když si zarezeruješ, zarezervuješ, tak nikdy jsou rádi, že tu rezervaci zrušíš, protože se ta čekačka až ano. tam trošku jako posune, nebo ti nemusí fixovat tu cenu, která jo. byla vlastně na jo. konci loňské sezóny. Já jsem ne nedokázal si představit, že vůbec tyhle situace jako budeme a to úplně připadlo, jak když mi bylo prostě 9 roků a my jsme čekali před mototechnou na favorita. Tenkrát prostě byla řada uh -huh. a dneska je to prostě, chceš koupit, běžnou nějakou hondu a mrší mi za půl roku třeba tak to je, myslím si, že jako těžký jako období pro ty všechny, pro ty výrobce a kdo dneska má motorky, který může si pro těch lidí, tak má jako velikou strategickou výhodu. A ještě otevřeme tvoji pomyslenou garáž, no. protože každý má z nějakou svou mm -hmm. pomyslenou, byla by nejlepší, kdyby byla nafukovací a mohli jsme tam mít různý typy a styly motorek. Jakou ty bys tam teďka Třeba tři, který bys tam teďka chtěl mít. Ještě je nemáš, samozřejmě. Už to mám. Už je máš, už máš všechny. všechny máš tu ne. R6, máš Afriku, co máš ještě? Mám R1. R1. R1 a pak si ještě renovoval. Ne, mm -mm. R1 se renovoval, pak mám MT07. A Husgvarnu ti Enduro, Simpsona, který mm -hmm. který se, se chystá na renovaci. A to všechno asi. A co bys tam chtěl přidat? Supermoto, nějaký ostrý? Aha. Na blbnutí, na blbnutí, na emoce. Mm -hmm. A jinak asi ne, jako pět typ, typů motorek jako potřebuješ mít, abys měla jakoby, to, to portfolio prostě. No počkej, a když přijdeš teda do té garáže, jsi schopen si vybrat, která zrovna pojede s tebou? Jakože na kterou máš chuť, že zrovna teďka tak si jako má jako plnou baterku, <laughs> většinou. Což vzhledem k tomu, že těch motorek testovacích je moc, tak samozřejmě ty moje no stojí. stojí, no to je, takže já otáčím kola prostě aspoň, aby to jako nestálo, ale slíbil jsem si letos, že letos to jako napravím, no. Není to takový, že kovářeva jako chodí bosa? Úplně ne, až na ty baterky, ty jsou jako tragický, no, ty mi až... nejdou. <laughs> a tak nějakou udržovačku. Nebo právě mladý bude moci jezdit? Bo. Ne. ne. Paní jezdí na motorce? Jezdila dřív před dětma a chystá se na to teďka vlastně jako by se zpátky vrátit. Fakt? Zpátky uh -huh. za řidítka? Uh -huh. A jezdí s tebou i jako spolujezdnec? Občas se svezeme spolu, ale ch chce jezdit sama, a protože dřív jezdila, mm -hmm. dobře, relativně si myslím, že slušně, dobře řídí auto, má k tomu takové ty vlohy, tak nemám strach, že by jí to jako nešlo. A na motorce nebo na skůtru? Na motorce. Na motorce. Jo, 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 na motorce. Hezky. A ještě jsme se dostávali vlastně k tomu tématu a jednotlivých účastníků motohauzů. A já jsem dostala, nebo respektive měli jsme takovou rozepři v uvozovkách, rozepři se Somikem, ohledně mm -hmm. Monstra novýho. Řekněme něco, prosím tě, k monstru. Ze svého objektivního hlediska. Co si o něm myslíš? Že to je konečně ta motorka, která jako chtěla být od jak tě živá, protože začala fungovat jako normální motorka. A ne jako ten monstr, který byl Ucokanej. Krpatej, no. Jo, jo, furt něco jako od tebe chtěla. a když mu to nedal, tak přesně. tě rozhodně nechtěl poslouchat. Absolutně, <laughs> to, přesně tak to řekla. No a já, samých se mě ptal totiž, že Uh, co se mi vlastně na Monstru líbí. A já jsem řekla, no prostě to dobře jede. Jo. on <laughs> mi říká, ty mluvíš jak Carlos. to je ale... úplně jedno, jak to vypadá. Já říkám, no ale to i je. dobře jede, naprosto. Já bych chtěl, mě nevadilo mít nejošklivější motorku na světě, která bude prostě jezdit tak, jak bych chtěla já. Jaká podle tebe je nejošklivější motorka na světě? <laughs> Existuje nějaká taková? Je zase ta Suzuki Inazuma 250. To, co si ne, to byl Vestrom, ale jo. My má ještě takový malý naháč i na Zuma. A to je terz, Já vím, terz. že Somek ještě dřív měl nějakou, jak se tam dával kazeták do té nádrže, jak se jmenovala? Možná nám napíše pod, pod video. Jo, Somek napíše tam, teď nevím. <laughs> Já si to teďka taky nevybavuju, ale když mi ji právě ukázal na fotce, tak jsem si říkala, že to snad není možný, že něco takového vlastnil. Mm -hmm. uh, Vzpomínaj si na svoji první motorku. Jo, to bylo samozřejmě tata mi udělal z takovou jakoby krosku, mělo, mělo pneumatiky z, vozíků, vozíku, takový malinký, prostě malinký gumy z vozíku, neodpružený to bylo vzadu, můj hardtail, a na tom jsem jako začal nějak blbnout, za to byly moje začátky. Teďka tě tomu teda vedl? Měl ne. jsi ten vstup vlastně díky němu, ne Dí, kamarádům ne, nebo díky, ne, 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 díky tátovi a ten jako motorky neměl předtím svoje žádný, ale prostě nějak v tu dobu mi jako přišlo, že prostě jako postaví motorku, tak mi postavil tohleto, to hrozně bavilo. A no, pak jsem dostal prostě 16 Suzuki, 80 gamu, a kapotovaná japonská motorka tenkrát, že jo. Bylo něco neuvěřitelného. A no, už se to vezlo, no. Prostě byla nějaká 125. aprílie, GPZ 500 kava, a ty jsem se rozbil, první bourečka, velká. Hmm. Na silnici. Na silnici, a mělo přednost auto, to bylo ošklivý. Um, tomu mě něco napadlo, teď jsem to zapomněla, ale... Kreše. Kreše. <laughs> jo, přesně <laughs> tak. Pověz nám, po, nám o nějakých kreších, na který si jako fakt vzpomínáš a říkáš, že jsi rád, že jsi tady. Na, tenhle, jsi to ten, na tenhle ten, ten střed s tím autem, to bylo ošklivý. Jsem byl 14 dní v nemocnici s ledvinou. Oh. To mě bolelo. A to bylo to byl týden před maturitou. Já jsem tenkrát čel, asi od 14 dní jsem posunul to jako maturitu tenkrát, mm. kvůli tomu. A pak za tu dobu motohauzí jsem měl dvě jako větší bůhračky. Když jsem ještě 60 motorek za rok, dělám to tak 15 to je jako let. dobrý poměr. Jako... Dobrý poměr. No, dvakrát zlomená klička, Taky ty klasické pády, co se, co se dějí a vlastně padá ti to ze stojánku. Tak, a... no, tak, taky, taky něco bylo ale málo, prostě málo. Ale ty kreše, kreše velký. Hmm. Měl jsi vlastně nějaký kreš záv... na závodní dráze? Ne, ne. Tak to já ti za to. Vůbec teda. ne, právě proto nemůžu být nikdy pořádný závodník, protože mi tam chybí ten poslední jakoby drc se jako vykrvit a zapomenout na všechno. Hmm. Jsem vždycky i na těch závodech a dělám to teďka do teďka, vždycky jedu jako v komfortní zóně co mm -hmm. jako je rychle Jako i v pantu, takže to je komfortní zóna, jo? <laughs> Přijde mi v tu chvíli, že jako furt vím, co dělám, že to nepošlu Aha. o ten milimetr navíc, kdy už bych jako říkal, ty tak jo nebo ne. neudělám to. se první, vlastně, teď si vzpomínáš, že jsem měl operovaný břicho, tenkrát, a ty si mě svezlo na H2, myslím. Mm -hmm. A první zatáčka, no, když jsme se dostávali do C, tak já jsem si představovala, jestli už zatočíme, protože to bylo tak strašně to taková palice, a mně přišlo, že si ještě nebyli schopni jako zatočit. A byli jsme ve tak to bylo pro mě jako velký wow efekt. Ještě jednou za to děkuji, protože Není to bylo uvěc. jako neskutečný vlastně si za tebe vlastně jako spolujezdec, protože my samozřejmě jako mno, málo kdy se dáme za někoho a jsme to schopni nenávidím. za někým vlastně je. Já to nesnáším úplně. Tak. Mě to vadí i třeba po Praze, když duše, za jednou motorku, tak já nemám nem, nerad za někým. Vždycky musíš řídit. Se somikem som, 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 se mi to často nestává, <laughs> ale byť prostě jsme všichni jako rozumní a jezdíme mm. jako dobře, tak stejně mám ten pocit prostě blbej. Je to tím, že chceš vlastně ovládat ten stroj a mít to pod kontrolou? Mm. Jak se k tvé profesi vlastně staví, stavila tvoje maminka nebo rodiče? Bylo tam podpora, anebo si musel vydobývat svoji pozici v těch, v tomhle odvětví? No vzhledem tomu, že jsem se, jak jsem říkal, v těch 18 jako hodně rozbil, tak tam byla vždycky od té doby mm -hmm. nějaký ten strach a myslím si, že tam je jako do tečka asi. Ale tak už s tím mám nějaký věk, už se s tím asi naučili žít. Přišla mám třeba na tvoje závody? Jo, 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 byli, byli. Fakt? Jo, byli. Hezky. To bylo super. byl tenkrát, tenkrát v Mostě nejlepší závod vlastně mýho... Tvé kariéry. Mý dvouletý kariéry. <laughs> Když jsme jeli vlastně vo, titul tenkrát s Vaškem Jirušovým, které má teďka mm -hmm. 4 SR. My jsme spolu závodili. Přesně v, té době. A měl Yamahu, měl Hondu a my jsme byli ty, ty dva jakoby nejrychlejší v tom poli. Takže my jsme spolu jeli vlastně ten, ten, titul. Jakoby. Mm -hmm. A s Vencou právě jsme měli jako epický závod. Tenkrát v Mostě jsme po dvou kolech prostě všem vody se vteřin ujeli a řezali jsme se tam, tam spolu. A on tenkrát upad při nárazu do retardéru. A já jsem si vlastně vyhrál ten závod o 20 vteřin, tam nebyl jako nikdo za náma. A to byl právě ten, ten den, kdy jsem tam prostě měl rodiče, měl jsem tam ženu, 20 kamarádů prostě pojedli, prostě se pojedli na ty závody. A to bylo tak, že vždycky volná se jezdila v sobotu a mm -hmm. v neděli byly až ty velké závody v těch úvozovkách. v sobotu vždycky jsme po těch závodech se zbalili a jeli jsme jako domů. No a teďka prostě po vyhraném závodě a celá ta parta, tak jsme tam prostě kalbali. Jako, nejlepší <laughs> den na závodech jsem tam, kdy zažil, tenkrát v Mostě. Uh -huh. um, je to tak, že dáš na motorku i v opilí, nebo ne? Nikdy bych to neudělal. Ani po jednom pivu. Vůbec. To teda vůbec ne. Tak přece jenom je to i tvá, tvoje živobytí profese a zároveň to velká zodpovědnost. To ani není tak, ale prostě vím, že chci se být stoprocentně koncentrovaný na tom, aby jsme zkoušeli prostě na motokárách blbosti, že si, dáš si jedno pivo a jezdit a pak si dáš mm. druhé pivo a koukáš se na časy, jak jsi pomalejší nebo rychlejší. A s druhým pivem jako... Ale jsou to čtyři kola, že? Já teda vím, jasně. Čtyři, ne dvě. Tak a s druhým kolem, nebo s druhým pivem jsem vlastně byl z těch desetiny rychlejší, tam prostě otupíš prostě tak to mi se nestane, ale na té motorce nesmíš otupit nikdy. To vůbec. Hmm. Hodně často uh, čtu kdekoliv uh, takový ty otázky. A jaká je tahle ta MT-10? A jaká je uh, Aprilie, Tuono, hmm. V4, uh, prostě cokoliv. Uh, tak já se zeptám, jaká je, uh, co si teďka testoval naposled? Tono V4 Faktorku? Mám vždycky na dlouhodobý test Tuono. Tak jaká je? Ha, mrda. Prostě... <laughs> tak to jsem chtěla slyšet. <laughs> Ten motorka. Jako... Loni jsem měl Super Duke na dlouhodobý test. Ano. Měl jsem tomu i Tono právě. A to jsem si říkal, že jako nejtěžší rozhodnutí v motobranži, jestli si koupit prostě, kdyby 500 tisíc na tu motorku, mm -hmm. jestli si koupit nebo nebo Super Duker. jsem se nedokázal prostě rozhodnout. Nevěděl a? jsem, mm -hmm. co. Teď to nevím ještě z trošku víc. Ale vím, že každá ta, ta, ta motorka dává jakoby trochu malinko jiné emoce. Byť jsou relativně srovnatelné, mm -hmm. koncepce jiná, tak dále motor, ale. Takže že obě dvě jsou hrozný svině, mm. ale jiným způsobem? Mm, ta, ten Duke je taková svině a tu ono je jako sprostý. Sprostý, taky medovo, ale. Mm. Je, to se mi jako <laughs> těžko vysvětluje, to prostě, když tam jako když to a dáš tam prostě dvojku a jedničku přes ten quickshifter, mm -hmm. tak jak to vyštěkne, tak to je úplně pocit <laughs> dobrý. No. A máš to i srovnání, když chceš jít na zadní, tak vlastně to vyštěchnutí nebo ten pocit vlastně jít, jít do té svíce, mm -hmm. tak je jiný na těch motorkách? Je, na to, každý. je to trošku jiný, ale obě se kontrolují absolutně jako geniálně. Dneska ty motorky jezdí po zadním všechny dobře, protože mají ty plyny kontrolovatelný, dávkovatelný hmm. a hrozně jemný, takže dneska motorky, většina z nich je jako, dobře jezdí po zadním. Jezdíš radši po zadním nebo po předním? Asi po zadním, protože je to bezpečnější, určitě. Hmm. A po předním máš inspiraci třeba v Toprakovi? No, to, já toho kouká prostě úplně zbožňuju, protože to je prostě přesně to pako. Show, to je to show, že jo, a ta show. radost a, toho. A to vidím, jako co dělá i, i na tom Instagramu, když to sleduješ, tak ano, ten kluk prostě umí všechno. A on je neskutečný jako i v té průpravě gymnastický, Přesný, akrobatický, ovládání jemný motoriky. To je prostě a sen Jirky hejníka, tohle, ten kluk. No to je prostě, co říká Jirka Hejník, trenér, tak to je přesně ono. A vím, kolikrát už se mi to stalo, že prostě ten Jirka jako, má v tom hroznou pravdu, že nekecá, že mm -hmm. Pokud jsi prostě rychlej v běžném životě nebo máš dobrou koordinaci pohybů, rovnováhu, balance a takové, tak máš obrovskou průpravu na tu motorku. Také. Trénuješ nějak svou fyzickou kondici, co se týká balancu? Říkal jsi to elektrokolo. elektrokolo ale máš tam nějaký balanční desky mám, nebo něco takového? Mám balanční desku, RD boarding, takový, tu, tu, mm -hmm. ten ten válec. Teď jsem si koupil takovou blbost dekatlonu, takový jako míček na hlavu a jako boxuješ jo, s tím. Jo. <laughs> Na začátku mi to vůbec nešlo a to je taky jako, je to jako to celé těžké. na školu, ať si mi že jo, jsi tak jo, to fakt to bylo A právě teďka jsem, na, jezdím na tom, na tom, válce vlastně ještě do toho jako boxu, to je hrozná sranda. Já na tom válce ještě pak, když jsem, tak dřepuju nebo dělám jakýkoliv surfařský mm -hmm. věci a do toho si ještě házím míčem. Nebo žonglu nebo něco podobného. Žonglování mi ještě nejde, ale, ale, u toho ale vlastně. Na něco koukám, no. A když se Já vím, že to má 50 minut, tak na tom prostě... jako. A nebo jeden. další věc, pracuju. Pracuju na telefonu, nebo mm. na počítači, nebo něco podobného, samozřejmě nikdy se tak jako hrozně vykosíš. Jasně. Jo? Ale odvádět vlastně tu pozornost na něco jiného tak. a zároveň vlastně uh, fungovat s tím balancem tak. jako takovým. A hodně se mi to osvědčilo. Teďka mám toho Super Adventure 1290 Erko. Mm -hmm co mám půjčený s vlašimi a vlastně tam se mi to hodně osvědčuje, protože já jak nedosáhnu na tu zem, tak člověk najednou ten, tím středem těla musí ovládat tu motorku to, a ten balance. Já to mám stejně, já jsem taky malý, já taky Ty na to Kolik měříš? 172. 173. Si nemáme asi co. Ne, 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 jako ten super adventure, ten je je. A hlavně to R nemá nastavitelný to sedadlo, že jo? Tak. To S má aspoň trošku nějakým tak. způsobem, tak si připadáš trošku komfortněji, ale tady to R ne. Jako nejvyšší motorku považuješ ty, na který jsi seděl? Asi minulou generaci tohohle Super Adventure, kterou mm -hmm. jsem taky měl na dlouhodobý test. Jako 1090 uh, 11, nebo 1150? 11, 1190. 1190. A to bylo ještě vyšší než tady to. Mm -hmm. A vzhledem k tomu, že jsem na tom měl indurový gumy, jenom je chlupatý, jak jsem na tom po lese, tak jako někdy na krátkou nohu to bylo občas. Jo, to je prdelno. Já si vzpomínám, že na Kanárech jsem měla Jindřicha jednou stopou pučenou z jeho TNR 700, mm -hmm. a on má vysoký, vysoký zdvihy, vysoký revý sedlo a tlumiče všechno jako do toho nejvyššího. Tak to si musím říct, že za mě bylo úplně top strop, že. Tam jsem si mohla plivat pod ty nohy, a stejně jsem prostě nedosáhla. Um, říkáš lidem, jakým způsobem fungovat na té motorce, aby mohli i když nedosáhnout, tak ji ovládat? Často to děláme v, v těch motoškolách Start, které jezdíme vlastně na Brněnském okruhu, protože tam jezdí spousta holek, který občas vidíme, že mají snížené motorky. Mm -hmm. Což je samozřejmě blbost, protože rozhodíš tu to geometrii totálně. OK, třeba vybrat sedlo nebo tak, v pohodě. A nebo si nalepit platformu na nohy, jakože, nebo, <laughs> nebo, jak se tomu říká, kramflek. No, ale někdy ty motorky jsou jako blbě snížený, tak se nedá špatně ovládat a určitě jako na tomhle se hodně věnujeme, protože není to jako problém jenom holek, že jsou kluci, mm -hmm. který nejsou tolik, tolik vysoký, takže jim ukážeme, že to není vůbec problém, když prostě víš jak na to. No. Mm -hmm. Je něco, Kájo, co by si chtěl divákům říct, zmínit a nebo dělat nějaké poselství teď na závěr, protože nás čeká teďka závěreční slovo a zároveň za chvilinku spolu natočíme bonusový díl pro mm. lidi, kteří nás podporují na Patreonu, tak aby něco ode mě i od tebe vlastně dostali za to, že, že nás vlastně takhle chtějí podpořit a podpořit ten podcast jako takový. Je něco, co by si chtěl zmínit nakonec, na závěr? Asi, aby nebyl o na těch motorkách. Prostě vidím to na ty silnici jako pořád, že spousta lidí jestli nemá k tomu žádný respekt a myslí si, že jsou jako všemocný a, a ta motorka je může kousnout prostě každou vteřinou. A vím to, nechci tady jako nějak prostě mentorovat a moralizovat, ale mm -hmm. taky na té motorce dělám blbosti a máme to všichni rádi a víme kolikrát, že někdy ten plyn prostě ti to ujede prostě a jedeš rychleji, než bys měla. Ale furt by to mělo být v nějakým prostě režimu bezpečným a když se chceš jako vykravit, tak jedně ten okruh nebo tu závodní trať na enduro, na, poligo, nebo na, na poligon, cokoliv. kamkoliv jinak, ale jako jezdit po zadní prostě o půl osmí ráno před školou, kde si myslím, kravina. Mm -hmm. S tím naprosto souhlasím. Děkuji za tvoje závěrečné slova. Není zač... Zároveň ani za to, že jsme si tady mohli – Hodina a půl. – že to bude hodinka. – Říkala. Ale tak prostě to plynulo. Doufám, že nám jako diváci napíšou, jaký to bylo, ať máme i zpětnou vazbu. – Bylo ale to dě... fajn, děkuji za pozvání. – Já taky moc děkuji a jdeme natočit ten bonusový Super. díl tak divákům. Diváci, moc vám děkuji, že následujete, podporujete, odebíráte a jenom takový ty klasické věci, co se říkají. Ale každopádně za to fakt moc děkuji, protože bez vás a bez toho sledovanosti by takovéhle podcasty prostě nemohly vzniknout. A zároveň díky, že vás to baví, to doufám, že vás to baví, <laughs> a my jdeme s Karlosem teďka nahrát bonusový díl, který na vás čeká na Patreonu. Takže mějte se krásně. Ciao! Ahoj! Já zmiňoval si, že jste teďka odučili policisty na Brněnském okruhu. Hmm. Je to vlastně každoroční víceméně taková, takový proškolení těch policistů. Dá se policajtovi ujet na motorce. A řekněme, že třeba dvě třetiny těch kluků mají i civilní motorky svoje doma, nejenom v práci, takže to tomu mají i nějaký vztah. Kolik tebe stojí rok, dejme tomu, když to nejdřív dáme na rok, uh, te branže? To, té činnosti, kterou vlastně děláš. Máš to spočítaný? Na rámcově ano, no. A ty se nás podělit tady nebo po částku? Tak třeba z... za tisíc. za benzín určitě. Za benzín? Za benzín. Za rok? Za rok. Protože najedu na těch motorkách kolem tisíc. Mhm. Jenom na těch testovacích? Dohromady řekněme. Dohromady. Mhm. Tady jdem tam... tam.